Číme. Tak jak začneme, brácho? No, už sme začali. Ja inak väčšinou tieto prvé aj s Kubom, keď sme ešte natáčali, No. tak tieto prvotné pičevinky, že čo, ako sa máš, vieš, nastaviť sa ešte, vieš, a toto. Rozmluvit sa. Ja som to tam nechával vždycky na tom začiatku, že Jo. osaj mám pre teba darček. Jo, tak to je potřeba, kámo. Lístky do tacho, jo? Tak si zober ešte. A To je pro nás velmi důležitá věc. Dám ti aj tretí? Vieš žonglovať? Ne, no 3 neumím. 3 nedám, kámo. No ne, ty umíš to třeba. Nie. Tak vidíš, vole. Ze 2 umím, ale... To som hore Maťovi ukradol. Jeden ti zoberiem, jeden potrebujem, ale... Tak ty si ven 2, ty si větší průserář. Daj, ja nerobím vytlačky. Jo, no. Ty pak platíš zrovna pokuty. Tak už, vieš, akože ten výtlačok je len to, že sa akože vedome priznáš k tomu. Tak jakoby jo, ale zase ti to skrz to uznají, kámo. Hej, ale... Jakože třeba fakt, jak mě předtím chytli ti taloši, tak oni mě dali tu velkou pokutu, no skrz to jsem neměla výtisk lístku, oni by mi to jinak uznali, kámo. okej. Víš co? Ja sa im priznám dopredu. Akurát sme to aj s Maťom. Mário je on, takže s Majom. No, Riešili hore, že už keď vieš, že máš nejaký problém, tak je poľahčujúca okolnosť sa priznať. no jako jo, no. Čiže... Jako já jsem bardziej i přemýšlela, že když už fakt jako uděláš třeba nějaký průser na té kartě, že normálně se udám policajtům a víš co, protože tím pádem se ti vynuluje celá ta karta. Neviem, ako je to u vás, ale u nás, keď prídeš s kartou na inšpekciu práce, No, tak to spravia. no, já si myslím, že i u nás v Česku to tak jako nevím, jestli to tak už někdo udělal, ale víš co, když tam máš třeba, že fakt musíš porušit jen 3/4 hodiny, jo, tak jako já nevím, kde to je potom horší, jo, chytne tě Itál, tak ten jako 0 tolerance, kámo, víš co, jako nevybereš si podle ale mě. mne zase Talian povedal naposledy, že do 10:30 jazdy ho to nezaujíma. Je to asi podľa toho, že No ako a mě narazíš. policia lokále řekla 0 tolerance, 470 €, pojďme. To sme prišli rovno takto. Ľudia, čaute, vítajte. Čaute. Já když tak budu mluvit hodně slovensky, jo, já říkám, jenom jsem dojela tady Slováci a já říkám, hej, zas budu celý den mluvit po slovensky, kámo. Ale tak hovor ako chceš, to je na tebe. Čau, Bella. Keď sa cítiš na taliančinu, Počkaj, včera som objavil, strihal som vlog z Benátok, čo som bol vo štvrtok. No, A na loďkách sa povoziť zase a takto. ty jsi byl jako v Benátku, jako v Jo, Benátku. jo. A A jel jsi tam autobusem, jak já? hej, Jo. No. A tak jezdíte jako hodně mega blízko k tomu přístavu, ne? Jo, a však- ja som presne tam, kde aj zaparkujeme v noci, keď ideme do firmy vykladať, tak tam som pekne zaparkoval, 50 metrov je zastávka autobusu, ktorá ide rovno. Já to vlastně nechávám vždycky tam jako u takého Hyperlanda, tam je taky hned přes cestu, víš co, zastávka a normálně Ja tam... ti keď tak pošlem toto, OK. že kde ona. Však my jsme se tam měli scházet jednou přece. No, No. ale to som ti poslal inde, lebo to ešte nemali rozkopanú ulicu. A jo, takhle. A teraz vlastne je to 2 km skorej, ale vrajím, ja som zaparkoval a 50 metrov zastávka. No ja. Másat, tak proč bys nejel do Benátek? No jasné, a mal som čas, akože fakt som mal, No. že času a času. Však jo, já to taky vždycky v té Itálii využívám, jakože když mám čas, jako, tak proč někam nezajít, víš co? No, Však půjdeš se mnou někdy na výšlap na Campiolo, jo, do těch hor, brácho. Dobre, ale to som chcel, že tak asi po, ja neviem, roku som otvoril CapCut pre počítače Však, a jak, jako kde jsi stříhal v předtím? telefóne. Aha, mně se třeba v tom telefonu je hrozně blbě. Aj mne, Tablet, ale- telefon a notebook mají úplně odlišné verze CapCutu. Jo, ale zober si, že vieš, ono, keď iba Reelsko potrebuješ narýchlo Áno. prestrihať, tak proste Reelsko dáš, že hneď. Pozeral, či svietia obidve kontrolky, ale sa mi zdá, že svietia. Dáš Reelsko, vieš, to postriháš proste za jazdy na telefóne, hej. Nemalo by sa to robiť, no hej. jasné, nie, to sa nejde, ale dá sa to, hej. On to nedělá lidi, jo. Hej, ale dá sa to. Čiže, vieš, to spravím narýchlo a teraz som si povedal, že mal som tam veľa takých iba 15 sekundových záberov, vieš, na loďke, ako ideš a podobne. No. Tak som si povedal, že dobre, tak to stiahnem a hneď tej úvodnej obrázok bolo, že AI Translate. A tak A ja to si tam vrám. ale. A to má i mobil. Ale nebola tam čeština. Ja som však tam ty si Slovák. ani slovenčinu som tam nemal. A teraz som otvoril toto a je to, No. ukážem ti videa. Normálne po taliansky som sa dal preložiť do angličtiny a do polštiny. Hej, tak to nevím, tak to zase A já to nevím. to je vec, ktorú... Počkaj, to chceš. To chceš. To chceš. A akože z tých kreditov, lebo ja platím si ten CapCut, No. tak ti to každý mesiac dá nejaké kredity, ale mal som To, ich já ani nevím, jestli to dává nějaké kredity. No, ako na to AI potrebuješ Aj, kredity. A ty si vieš akože dokúpiť ešte aj navyše. Aha.
A tak som to poskúšal, tak som minul asi 600 kreditov len na toto skúšanie. my God, no to... Ale len tým, že som, vieš, to bolo len to, že som, už keď by som to potreboval robiť, že idem to robiť, tak už viem, čo tam mám robiť. Ale čo, určitě, no. A jako otvára to možnosti. Otvára to možnosti. Ten CapCut je mega dobrý, mně se v tom jako dělá nejlíp, jakože není tak složitý, víš co, ještě má tady tyto různé funkce. No. Nevím, no. Za mě je to jako nejlepší úplně jako apka. Tak ja som odchovaný na Adobe, Photoshop, Lightroom, Premiere a všetko, čiže a mám to, akože platím si to, ale vlastně to nepoužívám. Používám Photoshop. Tak ale třeba i ten DaVinci Resolve a tady tyto, tak oni jsou zase jako, jsou zdarma, ne? DaVinci je zdarma, ale problém je tam to, že keď si naučený na Adobe a klávesové skratky Adobe a všetko, nechceš sa to učiť na novo. Skúšal som to párkrát si stiahnuť ten DaVinci. No. Nie. Já jsem mu taky nerozuměla, jakože abych pravdu řekla tomu. No, a ty si tam aj vieš. No vlastne, tu sa môžeme presunúť k tomu, že ako sme sa my dvaja vlastne spoznali. No my jsme Pamätáš si to? Já si to pamatuju tak týzně, ale skrz TikTok. Jo. Já jsem v tu dobu ještě, nebo možná jsem začínala natáčet na YouTube. Ty si začínala natáčet Já jsem na začala YouTube. natáčet na YouTube, ale on mě vlastně týzně psal díky TikToku. Áno. No a spoznali jsme se tak, že ty jsi byl v Benátkách, u Udine. Ty jsi mě psal, že jsi Nie, ja som bol vtedy v Nemecku. Ja som bol vtedy v Nemecku a ja myslím nie keď sme sa prvýkrát stretli. Jo, takhle, já jsem myslela, že... Nie, že úplne ako bol tento kontakt. Ja som bol vtedy v Nemecku no, tak to a ty si dával nejaké video, že presne na TikTok, že začínaš s YouTubeom, tieto veci, a niečo o strihaní tam bolo. A ja som ti tedy písal na to strihanie. Ale že... To si vůbec nepamatuju. Veď my sme prvý deň, prvé 3 hodiny sme sa bavili o tom, že ako to striha. Ty si potom večer si odstavila. Ano. Mali sme videohovor, to som ti ukazoval, ako funguje CapCut a tak ďalej. Ne, ty jsi mě hlavně radil to, v jakém formátu mám stahovat. Áno, protože lebo já jsem ti řekla, to si že presne. mě to kazí kvalitu. Áno. Jo? My jsme vlastně začali se mega bavit skrz to, že on mě vlastně poradil s tím, protože on se v těchto věcech vyzná, ty fotíš mega dobré fotky, tyto věci. Jo, takže on jako reálně se v tom mega vyzná, já jsem byla úplně jako nováček, že jo. No a on mě poradil, jak mám stahovat jako videa tak, aby mě to nekazilo vlastně jako aj do čoho kvalitu. natáčať, lebo ty si vlastne z tej kamery si mi posielal tie formáty, ktoré tam máš, to si pamätám. No. Že koľko FPS a tak ďalej, Ano, aby to bolo, ano. no presne. Jo, tak No. to ano, tak Potom- tomu poděkujte Filipovi, protože díky němu máte kvalitní videjka. Že, Dobrá robota. Nie, a vlastne, ja si to pamätám, že my sme asi prvé 2 hodiny sme sa bavili o tomto. no, To bolo pred obedom som ti, viem, že tak bolo, že alebo okolo obeda. Sme začali riešiť toto. Potom sme do večera riešili všetko. mega. A To pak jsme akože furt to byli asi, na ako vrátě. keby niekto odpočúval, tak je to, že ne? Asi by čuměli, no. Jako hej, hoši, naše konverzace nebo hovory, Ne. ne, to prostě bardzo to nech ostane ukaž tak, kozy a tak. No inak, a ešte toto. Ja som Hej, prvé tak to- dva týždne, keď na vie, čo ju čaká. Já vím, co mě čeká. Prvé dva týždne, keď som sledoval tvoje videá, tak ja som absolútne netušil, že či si prostě chalan, alebo si baba, alebo hej. Toto je reálně jako nejčastější otázka na mou osobu, kámo. Jsi chalan alebo baba? A furt toto ne. Ale tak já to chápu, jo, já prostě vypadám tak, jak vypadám, ale jako... Ale že ty si ešte aj v tých videách si hovorila v neutráloch. Co? No, že nikdy si nepovedala, že teraz som robila toto, že robila, že si něco dělala, ale že teď půjdu dělat. Jo, takhle, jakože to zrovna jako zde došel nikdy áno, na to, co... áno, že tam nebol, vieš, že tam nebol akože určený ten rod, hej, že jo, tak to v tom, chápu. čo si hovorila. Hej, ale toto je jako, ano, oni na mě vždycky úplně hledí, víš, a třeba Italové a i na mě ví, že třeba já vyskočím z toho kamionu, jdu se nahlásit a oni, že kde je řidič. A já, kámo, já jsem řidič, vole, víš co? A úplně hledí, nebo třeba fanoušci mě potkají, víš co, jakože normálně takhle, že se někde potkáme, třeba i na benzínce a tak, a dojdou za mnou a oni vždycky na mě hledí a že, hej, kámo, já jsem myslel, že jsi větší, víš co? A já mu říkám, jak jako větší? Ty vypadáš na videu, jak kdyby jsi měla 2 metry, vole, a ty máš tak 1,50 m. A já říkám, a vadí ti to? Ne. A já že, tak vidíš. Víš co, úplně prostě, já si mega směju, víš co? No, takže toto bolo, že tam sme, počas dňa sme riešili toto, potom večer si začala strihať, tak som ti onek skratky klávesové, Tak tieto áno, srandy, to viem. no.
aj ten export potom, že vlastne ako to je na YouTube čo najlepšie. Jo, jako ten export mě hodně pomohl, no, jako brutálně. A potom sme zase ešte asi do polnoci kecali o živote a podobne. Jo, jako, Čiže bolo to, no. Jako mám takých jako s hodně lidma, kámo, jsem se jako by začala takto bavit, jako našla jsem si fakt jako brutálně mega kámošů, jako díky třeba tomu YouTube nebo tady tomu natáčení, jako hodně potkávám aj lidí, fakt já mám ráda se zakecat s těma lidma, já jsem prostě mega komunikativní ty kokos, takže já s těma kecám tyhle o takových věcech, chápeš. O Barzdy už aj ten fanoušek si říká úplně, co furt mele podle mě, víš co, já vždycky kámo, sorry, ale já mega melu. Vieš čo, ja to mám poslednú dobu tak, že tiež, že keď ma niekto stretne, ja som do hry. No, ja tak. Prihovor sa. Ja pokiaľ mám čas, ja s tebou budem 7 hodín rozoberať nesmrteľnosť chrústa, hej? Asi. Ale problém je to, že väčšinou ma stretnú presne, keď sa ponáha, že idem iba natankovať alebo čo, tak je to tak, že ciga. A to je zase druhá vec, že ciga, OK, kým ju dofajčíš, tak prídeš ešte na nejakú inú tému, dáš si druhú a zrazu prostě 15-20 minút si inde. To tak je vždycky, no. To si řekneš, že třeba jenom, hej, rychle cigárko, toto a strávíš tam pauzu, 3/4 hodiny, víš co, protože se s tím člověkem fakt ještě já, kamo, já ti říkám, že fakt, já meluaju o hovně, vole, víš co. Vieš, a to je presne, však aj my, keď sme sa prvýkrát stretli, ty si mal, že spravíš 15 iba, ja si to pamätám, to bolo v Pozvole, v Počkej, prvýkrát jsme se potkali v té Itálii, kámo, no, v té Veroně. Tam, keď som prišiel za tebou, hej. To došel za mnou a to jsme tam nocovali, ale to bylo, že musí mít brzo spát. Jo, to bolo. Hoši, já říkám. Dobre, tak myslíš toto, ja som si to ešte lebo druhýkrát, to sme sa pri Mantove nie, pri Verone tiež. Keď ty si už spala a tí policajti ťa vtedy chceli vidieť papiere a návesti otvárali. Kdy? Hej, toto si nepamatuju, my jsme se viděli strašně moc krát. Já si zase, jako další si pamatuju, že jsme se střetli vlastně v Benátkách na benzínce a grilovali jsme, kamo. Tak to bol ten prvý, nie, to nebol prvý. Nie, prvýkrát som bol na tej čiernej Mege, to viem. A to ja som zastal na Gonarse alebo na Frate. Ano, a ty z mě psal, myslím že si kde si, presne. A to by to tam vyšlo do té Verony a ty, že já jsem zrovna ukončil zemi, vole, to jsi nemohla napsat dřív a ty jsi to potom znovu nastartovala. Já jsem znovu nastartovala, išiel som za tebou, no jasné. No, takže jako tak, no. A to jsem mu taky říkala velice, říkám, hej, ale já můžu, vole, si vykládat třeba hoďku, já musím fakt spát a my jsme spolu, myslím, skysli do 12:30 do rána. No. S ním se prostě nesetkávajte, to neexistuje na 4 hodiny, to neexistuje. No, ale plán taký bol. A potom druhýkrát, myslím, že druhýkrát to bolo, keď sme grilovali na bazere. To bylo dobré, no. To bylo aj s tvojím otcom, no. A jak jsi pak zahodil ten grill, kámo, ty jsi ho vyhodil, však on byl úplně v prdeli, ne? Nie, mal som ho v kufri, v návese. No. Ešte som na ňom raz alebo dvakrát griloval presne v Benátkach, ale pri firme, keď som tam išiel na víkend. No. A potom som ho zahodil. A ty jsi předtím hodně víkendoval, ne? Teď už jakože nechceš dělat víkendy, ne? Nechcem robiť víkend. Tak sú to nejaké boli, však aj viacej zarobíš, vtedy to akože bolo také. Ale aj to bola iná robota vtedy. Vieš, teraz tým, že máme aj my pomenené roboty trochu oproti tomu, čo bolo. A ty jsi byl furt u stejné firmy? No. Jo. Len ja som začínal na plachte. V DMVčku som ja začínal na plachte. Říkám, že jsi měl plach, to jsem myslela, že jsi byl u jinší firmy. Nie, ja som bol na začiatku, keď sme sa stretli prvýkrát, tak som bol na plachte ešte. A tam je veľa roboty, jo, a Filipek, no, veľa roboty, no. Tak dobre, a ja... Posuvka, poďme. No, tak pozri sa, posuvka je v princípe robota bez roboty. Hej, jak v čem, ale kamo, já říkám, oni vždycky, na čem je nejlepší jezdit? Hej, každý si nájde to svoje. Má prostě plusy a minusy, jo, prostě. Kolem plachty, ano, musíte prostě zajistit ten náklad a tyto všechny věci, ale prostě, já nevím, já bych nemohla jezdit s mražákem a jenom otevřít vrata a nacouvat na rámku. Ale to nerobí, to je, nie, tam si ešte robíš aj skladníka, prehadzuješ palety, zase, no. je to zase tá iná robota. Nevím, no. A třeba cisterny, jo, to vypadá tak jednoduše. Jakože když si vezmeš, jak funguje cisterna, to si řekneš, zapojíš hadicu, vyklopíš to tam, nemusíš se starat. Ale není to podle mě úplně. Ale máš cisternu klasickú, alebo nie že klasickú, ale máš tie potravinárske. No. Potom máš tie naftové, alebo teda palivové. A potom sú silá. Jo. Ono to vyzerá ako cisterna, ale to silo je iné. Je, no. O tom ja inak neviem nič, ale mám vlastne ďalšiu kamošku. Počkaj, to je strašný problém inak, ja mám. A pravdepodobne si ho doma budem musieť obhajovať. Aha. Lebo... Ježiš.
Radši druhý. Nie, počkaj, to je jedno, čo poviem, lebo ono sa to stane. Aha, Ty si prvá. no, Janča je druhá, tá chodí na sile. ano. Deadly Truck chodí na cisterne s oným, s palivami a Ona je podobné. na cistérně. No. Deadly. A jo. No. Do toho Kika rozváža iba kurierčinu na 7,5 tonke, No. ale predtým robila s Dadou v tej istej firme. Aha. A jak nech počítam, ako počítam, tak polovica z mojich prvých dohodnutých hostí sú dievčatá. Ale já jsem hermafrodit. To je tvoj problém, ale... Jak na to neměl co říct? A pritom som vedel, že to príde, lebo... Jsem ti zaskočila. Hej, vieš, že polovica z prvých hostí sú proste dievčatá. A vieš, tako... No, vysvetli to doma, vieš? No, jako, A vieš, a potom choď do tej roboty. tak prostě ty jsi jako ujebaný, no, a ty ženské prostě. Ja za to nemôžem. A to ešte keď s Jančou, keď si potom pustíš ale podcast s Jančou, že ako sme sa my spoznali. Ujebeš sa. No, tak Dovi. to mě zajímá, to se budu Dovi, dívat, bráško. to je... Čau, Janča. Čau, Janča, zdravíme Janču. Takže také to bolo, no. Ale k tomu jazdeniu, že na čom je, tak ja som bol iba na plachte a na posúke. A ako chladničku poznám z toho, že otec chodil, neviem, 10 rokov na chladničke. A jemu se to líbilo, jako já znám jako hodně lidí, co říkají prostě, že by jako chladničku. A bude mať aj chladničkára inak, mám Maťa, kamoša. Jo, No, takže aj to bude. A on robí sám na seba, on je len tak, vieš, on si Grécko chodí dole a takto. fakt, chodí do Řecka, jo. Ty kokos, já jsem mluvila s jedním týpkem, co jezdí Řecko a on právě, že si to mega chválil. No, Aj tento. že to je nejlepší práce, ty kokos. Jako nikdy jsem tam nebyla, takže Pájo, jestli se na to díváš, tak mi pošli do Řecka. Jako, Ja som mu jinak. povedal, že Maťko, ja si zoberiem dovolenku a Pôjdeš do pôjdem na miesto teba. Jo, Na hej, ten ale jeden oný. Jako podívat se tam. Ale počkaj, ty si bola tiež tak. Dobre, ty si mala, OK, poďme skákať. Ja viem, že tento rozhovor bude... To je prostě taký pofel. Bavíme Chill. sa dvaja kamoši, presne. No. Ty si vlastne robila, pokiaľ teraz si dobre pamätám, vo firme, kde ste mali 3-4 auta? No dívej se, já jsem vlastně, když to, vezmeme to od začátku teda, jak já jsem začala. Poď od začiatku vôbec, ako si OK. začal, to bude nadlho. Takže já jsem vlastně začala jezdit tak, že já jsem první, úplně když si na to vzpomenu, no ne, ještě jinak, jo, takže po škole, jo. Jak jsem se vůbec dostala jakoby k ježdění, jako víc. Prepač. Zapalovať mám mikine. Mamma mia. Mamma mia, no. Ale to vystrihnem stajať. Možno, neviem, možno nie. Možná to tam necháš. Požičal som si Dafa ako šatník. Jo, no. Tak nie, ja som ho... Počkaj. Ja som ho niekde dal, ten zapalovač. Já mám jako v autě, když tak, ale... Jasné, tu je. Dobre, toto vystrihnem. Poďme na to, že zoberieme to teda tak od začiatku, tam začni. OK, takže prostě úplně od začátku, jo, jak jsem vlastně jako se bude vůbec nadlho. dostala jakoby k řízení, tak to nebylo vůbec jakoby moja iniciativa, kámo. To vůbec nebylo jako ve mně, nebo mně to ani nedošlo, jako co víceméně chci dělat a přitom s tím tatu jsem celý život jako od malička, od mých jen 3 letech, já jsem s ním byla furt na cestách, kámo. OK. Pořád jsem s ním jezdila Španělsko, Francie, tam mě uplavali vole žabky, víš co. Hej, úplně si pamatuju, jo. A já jsem to vlastně fakt jako ve strašně moc zemí. A jakože to došlo tak, že já jsem vlastně po škole vůbec nevěděla, co chci dělat jako postřední, víš co, tady toto. A nevěděla jsem vůbec to. A já jsem šla na pracák a baba mi říká, co byste tak chtěla dělat? A já říkám, já nevím, asi by mě bavilo normálně něco řídit. A ona říká, a nechcete si udělat řidičáky na kamion, my vám je zaplatíme. A já že? A jenom taková ta žárovička nad hlavou, ne? Že mě došlo, jako co chci vlastně dělat. No a vlastně tak jsem si začala dělat papíry, to je jedno. No a až jsem vlastně udělala papíry, tak jsem první šla jakože na dodávku, tam jsem 3 měsíce rozvážela okna, říkám, co to vůbec, kam, co ti jede. Tak pak jsem šla na solo, vlastně jezdila jsem rok pro Ráben, jsem rozvážela jenom okolo Brna, Okay. víš co? Takže jsem každý den dojížděla z Hodonína vlastně jakoby do Brna a zase z Brna do Hodonína toto. Jo, takže tak jsem to vydržela rok. No, To klobúk dole, lebo ja by som rok nedokázal chodiť, však to je čo, 40 kilometrov? to je 70, kámo, jenom tam. 70, Z Hodonína. ok. 72, no.
Jako, OK, když si budem přesně, tak víš co. už hodinu času zabiť iba cestou do roboty. každý den, víš, a teď si vem nějaká kolona, ty kokos, jako... Čo už v Brně, zase buďme úprimní. A to ještě v tu dobu bylo dobré, jako OK. teďkom to Brno, to je katastrofa. No a vlastně takto jsem tam vydržela rok, ne, a po roku říkám, že hej, prostě já chci jít na veliké, víš co. No a jeden týpek, co tam jezdil taky kolega, tak on říká, já jdu zkusit jezdit Itálii kamionem, víš co. Hej, on to vydržel týden jezdit. A on se vrátil zpátky a on říká, ne, tam jsem byl naposled, ty vole. Ani tam nechoď, ty kokos. No a když si vezmeš, tak teď už jezdím 7,5 roku a vlastně hned v momentě, co jsem šla na veliký kamion, tak jsem šla z Italiánsko, jo, prostě. Ale mezi tím se jezdilo i do Švýcarska, jo, sem tam jsme uměli jet na Slovinsko a tak. No ale také byly prostě moje začátky, jo, ale jakože tím chci říct to, že každému to nevyhovuje, jo. No jasné. Ta práce, no a týpek prostě se s tou posral po týdnu, možná měl jet na Slovensko a ne do Taliánska, víš co. Ono fakt jako to Taliánsko nesedne každému. Prostě nesedne. Já jsem včera mluvila, předvčerejšky jsem mluvila s týpkem na technické, jsem dělala na kamion, víš co, teďkom na Scanii jsem dělala technickou a týpek mě říká, já jsem jezdil 18 roků a já říkám, a byl jsi někdy v Itálii, on že, jo, dvakrát naposled. Říkám ti, že bych tam nejel, víš, a někdo prostě to fakt úplně, vole, někdo to nedává, no, jakože, a většinou to nedávají ti, co jezdí v Německo. Hej, Úplně. a to inak nechápem prečo, lebo to... Oni mají totiž, v Německu jsou velké silnice, industriálky, toto, jako chápeš. No, vlastně, hej. A teď pošlou tě do Itálie, kamo, jeď do Toskánska, vole, někde do kopců, víš, jak prase. Ešte, ja som napríklad toto, čak ja som začínal vlastne Francúzsko-Španielsko No, a Taliansko, ja som nižšie ako v Mantova, čo je pod Mantovou dole, Bologna. tam, no, Ferrara, Bologna. No, toto. tak pod Bolognou som nebol na kamióne. Bol som s otcom, akože keď som bol malý, tak som bol v Neapole dole párkrát, ale Miluju. takto som ja nebol, vieš, my máme iba takú prímestku, tuto hore, čo chodíme, ale proste aj tak toto prídeš do toho Talianska a to je akože iný svet. Je, ale já to úplně miluju, kamo. Presne. Mě to tam hrozně vyhovuje. Mě strašně vyhovuje to, že oni začínají od 8:30 od rána. Takže se tam vždycky vyspíš, ty kokos. A ty se nikam neženeš, protože oni, vole, od 11:30 zase mají 2 hodiny pauzu. No lenže vieš, dobre, vieš, no a my ťa chodíme vykladať, tak všade začínajú o 6, o 7. Jo, fakt. Jo, tak to tým nedá. linikám my chodíme, tak to, neviem, Margera otvára o 6 ráno. tak A to tam, bude- keď sa nenahlásíš o 6 ráno, tak akože dobrú chuť. Skysne, že? No, aj, to alebo ne. ja neviem, prístav v Trieste takisto. Čo máme ešte, ja neviem, Rovato, tam tiež, keď tam ráno nie si medzi prvými tromi, tak dobrú chuť, akože 9 spravíš na výkladke. Ty kokos. Tak to já jsem jednou ve Veroně strávila v Opeánu konkrétně, ty kokos jsem strávila 56 hodin čekání. To počkaj, to nebolo náhodou zrovna vtedy, keď sme sa my dvaja stretli, keď som tam došiel za tebou? Jo, počkej, ty jsi tam vlastně dojel za mnou, tam se střídalo mega kamionáků. Hej, tam asi- dojel Michal Novák, ty jsi tam dojel, Honzín tam dojel potom, ten tam se mnou dokonce nocoval. A ja som s tebou nocoval, ale Ale na té benzínce. No. Ty jsi ne u té firmy, no. Já jsem byla vlastně předtím na benzínce a pak jsem byla tam. No a tam jsem strávila 56 hodin potom na té firmě. Ja najviacej, čo som bol tak v Certosa di Piave, či Certosa di Piave, alebo Piave, neviem, už tam nechodíme. Došiel som tam ráno o 10:00 a vykladal som na druhý deň asi o 4:00 po obede. A keď som tam prišiel prvýkrát, No. to som mal šťastie v nešťastí. To je také, že hneď z hlavnej cesty, ktorá není až taká nejaká extra široká, To je klasika. ja som nevedel, samozrejme niektorí, to som bol ešte aj môj prvý týždeň na Šubodene, to som ani nebol, to som bol iba na záskoku. Ty jsi něco neudělal z něco na kamionu nahoru, když jsme začínal na tom jezdit. Něco s nádržama. Jo, to bolo na tej čiernej mege. Počkaj, ale to To nikdo nechápe, jak se mu povedlo. nikto, Nikto. lebo zúženie v Nemecku a pred Mníchovom, ja som spal na poslednom parkovisku na 94, to je asi 20 km od Mníchovského obchvatu. A tam bolo zúženie. A začínal som ráno o 4:00, vieš, ako ešte nevieš ani, ako sa voláš. Vyčistíš zuby. ne? Hej, ale ideš. A bolo tam zúženie a ja idem a zrazu iba tuf. Pozerám kameru, pozerám zrkadla, nič. Okay. Za zúžením som zastal, pozerám, nikde nič. A až potom na výkladke už bolo svetlo, som si všimol, že tie držiaky na nádrž, čo sú na megách, hej, že nemáš vlastne zakrytovanú, že máš len tie dva pásy, tak obidva boli zohnuté a posunuté. Já jsem Ale- ale... fotečku, no.
blatník, nárazník, svetlo, nádrž za tým, výfuk, ktorý je ešte o možno centimetr viacej vonku. To bylo úplně divné, jako fakt lidi, to byla úplně divná nehoda, jo, to byste nepochopili, protože vlastně blatník, který vám trčí víc jak ta nádrž, jo, když si to představíte, tak prostě to vzalo jenom ty nádrže. A za ním aj nádrže. výfuk. A počkaj, vieš, čo sa mi stalo teraz? Co? Na Megatronovi? Co? Praskol mi chladič retarderu. On je na spodku. Takže a ty je tam... co najel. Počkaj. A bolo tam také, že trošku také zohnuté, on je hliníkový a bolo tam iba to bolo, že milimetrík bol posunutý asi na takejto dĺžke, asi niečo takéto, 2-3 cm. Bol len posunutý, ale nič. A teraz, tu je ten chladič a tu pod ním je náprava a za ním je prevodovka ešte o niečo nižšie. A praskol chladič. A šéf sa ma pýta, že kde si ho zachytil? Vraj mu rekel, no kurva, nikde. Keby som ho bol dať odačo, vieš, že za prvé by to tam bolo oveľa viacej, keby som ho bol reálne chytil odačo, tak by to tam bolo oveľa viacej a náprava nedotknutá, prevodovka, ešte tam je plastový kryt, ktorý je nižšie. To muselo prasknúť. Čisto to proste len nejako, neviem proste, OK, ale vieš, že takéto, ja mám takéto. Jemu se ano dějí takové jako divné věci. Vieš, to je proste... To je prostě potom nepochopitelné, to normálně nechápeš. Jako. Ale taky se mě dějí jakože různé věci, víš co, nebo toto. Jak jsem vzala ve foze třeba ty policajty, kamo, víš co, se známe se, hej, počky. Počkaj, takto, aby sme ešte ja sa ti priznám, ja odkedy som bol v poslednom videu, tak som videl asi 2 tvoje. Ano, to se mi tak vždycky stane, jo. Největší fanoušek mě vždycky píše, sleduju každé tvé video. Já se potom s tím člověkem začnu bavit a on přestane sledovat moje videa. Protože oni všechno ví ode mě potom. No veď, ale vieš, ale to je to, že a zase na druhú stranu, vieš, nebudem pozerať robotu, ktorej som od niekoho iného, vieš. To, akože takto, tie zážitky áno, len ja som tak, vieš, že no, neviem, proste. Prostě sere na mě, ja som to povedal tak, že ja radšej ti zavolám, alebo napíšem. Ale však jo, ale tak ne, každého to baví, víš co, nebo jakože takhle, taky moji kámoši, co se známe od dětství, nesledují moje videa. No jasné, tak to je. Prostě, jako někoho to prostě nezajímá, víš, jak a ty máš svých věcí na starosti a nebudeš sledovat 1,5 hodiny moje video. No veď toto. Jako... A včera som mal tú onu, že aspoň jedno si pozriem, ale začal som strihať ten vlog z Benátok, takže povedal som si, že tu 1,5 hodiny využijem produktívnejšie. No. Hej, však jo, to tak prostě máme. Já taky jako nesleduju. Já třeba vím, že jsou lidi, co natáčí o kamionech, jo, nebo tady toto, ale hej, já to nemám kdy sledovat. No, to si řekneš, že jedeš, ale já reálně investuju čas do těch mých videí. Presne. Prostě jo, takže prostě nesleduju jako ostatní, jo. Já nevím, co by se muselo stát, abych jako... Já nevím, prostě. Ja viem, nejaký dobrý protest vo Francúzsku. V Taliansku. Alebo v Taliansku nejaká stávka takisto. No. A podobne. Alebo 56 hodín niekde. Tak to si můžeš podívat. No, ale to som vlastne chcel, že prvýkrát, keď som prišiel do tej Čertozy, nevedel som, ako to tam funguje. No. A to je tak, že ty zastaneš ešte predtým, tam majú trošku miesta, aby sa nepovedalo. Ano. A ideš sa na pešo nahlásiť a potom 2 kilometre inde majú parkovisko, že ti zavolá, že máš ísť na vzorku. Ja som nevedel, nadrbal som sa im tam rovno na váhu. Čiže ma odvážil, rovno mi zobral vzorku a ja teraz prvýkrát, on mi dal vedro, vieš, že mám odsýpať vzorku. Áno. A ja som začal rozmýšľať, rekel, čo to je? Počkaj, akože jak mám zobrať tú vzorku? Akože to mám odplachtovať, vyjsť hore, ale ja nemám rebrík, vieš, ako lebo vo vyklapačkách máš rebrík, hej, že vyjdeš. Som začal rozmýšľať, že kurva, jak to mám spraviť? A začal som odplachtovať a potom on je Talian, on je Ukrajinec, ale už akože veľmi dlho žije v Taliansku. No. Tak za mnou prišiel, že nie, že zozadu. Vedel, ja nemám šubler, vieš, že otvorím iba na kúsok, že by som... A on nie, to normálne vrajím, rekol. Keď si veríš, tu máš vedro, ja som to v živote nerobil. Teraz už jasné, teraz keď nemusím odplachtovať, že môžem zobrať vzorku zozadu, že len pootvorím dvere, lebo tak tam sú háky, vieš, ono ti to vlastne zadrží ti to, ako že ti len tak trošku otvoríš. Ne, to nemám, to nemám. Preto som bol taký, že koko, ty chceš otvoriť zadné dvere, veď tam vyjebe tam všade, vieš. Ale že nie, že sleduje, tak iba tak otvoril, trošku ocípalo sa, dobre, a poslal ma na to parkovisko, vrajím, dobre, na parkovisku 1-2 hodiny čakám, píšem dispečerovi, reku, Júko, čakám 2 hodiny, a on, neboj sa, to je dobré, to ešte
pohode. Pohoda. No, že daj vedieť potom. Dobre. Medzičasom mi volal vlastne kolega, ktorý bol na dovolenke a mal som to jeho auto, vlastne 851 Helmuta, toho Helmut. kamerového, no. To byl tvé autíčko, no. Tak ten mi vraví, že čertoza, no máš čas, že to kľudne možno aj zajtra ťa zavolajú vyložiť, že to akože vravím, a to bola streda, vravím, reku zajtra, kedy príjem domov v sobotu, akože vieš. Ale že dobre, OK. A asi pol hodiny na to volá telefón, že zlá vzorka, že mám prísť po papiere a že Jet zpátky dolů. je spátky, no. Na Slovensku. Tak vravím reku, dobre, tak volám hneď Ivanovi s týmto, že reku Ivo, že zlá vzorka, že mám teda, akože, že oni ma tu nevyložia, že neexistuje žiadna šanca. Skúšal vybaviť inú výkladku, že to predajú teda niekde inde, nepodarilo sa, tak asi po ďalších 2 hodinách, že dobre, tak chod domov. Čiže moja prvá skúsenosť so Šubodenom bola vlastne taká, že som nakladal na jednom mieste a na tom istom mieste som to aj vykladal. Takže jsi řekl úplně wow, to je prácička, takhle to bude každý týden. No, tak to nie, akože není to ne, ale... Jako, taky mám někdy jako týden, co je jako úplně lážopláž. Počkaj, koľkokrát si už chcela dať výpoveď? Tady v téhle firmě. Něco tak celkovo. Hej, nikdy, kamo. Já reálně, já jsem strašně Alebo držela. s tým, že proste, že jebeš na to, že nejdem už Hej, to operovať. teď jsem měla jako takovou krizi, asi 3 týdny zpátky a to jako fakt já jsem nebuchla, jsem se jenom sama jakoby nepoznala, vole, jo. My jsme prostě úplně se, já jsem úplně normálně... Kľudne ho pozdrav. Nepotřebuji. Ale já jsem normálně takým stylem buchla, to bylo skrz to Mondy, ty kokos, ale já bych normálně nebuchla, jo. Ale prostě normálně, jak už toho bylo několik týdnů po sobě, úplně moc, hej. To normálně bylo takové úplně, že bum, tak ten pája to úplně chudák schytal normálně. Já jsem se mu pak aj omluvila, víš, jakože normálně, protože oni už nám to udělali jednou, to LKVčko, nám to už udělali jednou. No a my jsme řekli, že prostě ještě jednou se to stane ty kokos, tak prostě budeme totálně nasrané. Hej, a mi se to stalo podruhé, jo, zrovna mě, hej, já úplný magor, ne? A zrovna v ten čas, jako kdyby se to stalo asi někdy jindy, tak bych to vzala možná trochu jinak, ale zrovna toho bylo fakt až už nad hlavu. Hej, no a tak jako prostě jsem začala ječet, víš co toto, no ale pak jsem se uklidnila, víš co, napsala jsem Pájovi, hej, už jsem to prodýchala, prostě omlouvám se, víš co, že jo, v pohodě, ty jsi ještě slabý odvar, víš co, úplně se jako vysmál, jo, ale jako v ten moment jsem měla fakt už jako úplně na mále, že prostě hej, prostě... Dojdem domov, kľúče a dovidenia. Ale jako jinak já nejsem taký typ. Já jako vydržím hodně, ale když už fakt řeknu, že skončím, tak fakt už skončím. Můj taťka je takový. On ti normálně třeba 3 měsíce v kuse furt dává výpověď, víš toto, a říká to šéfovi. Víš co? On vždycky. Víš co, je to tvá firma. Dělej si jako co chceš, ale já si prostě budu hledat jinčí práci. A to on říká, já to neříkám třeba vůbec, víš co. Jakože já to třeba řeknu taťkovi, že třeba hej, jako, mi se tady prostě asi nelíbí, já si budu rozmýšlet nad tím, že budu chtět odejít, víš co, nebo tak, ale šéfovi to neřeknu, prostě tomu fakt řeknu až konečně. Jo, už keď to ja ne. Ale jako řeknu mu vždycky, když mě něco fakt jako sere, víš, že mu na plnou hubu, no mé řeknu, hej, jako to se na mě nezlob, to mi fakt vůbec nevyhovuje, víš co. Třeba tata jezdí to Melfi teď, on je úplně nasranej, kamo, jo. A teď prostě Pája ví, že když mě tam pošle, tak já tam dostanu zákaz, kamo. Normálně. A já jsem mu to řekla na začátku, já říkám, Pájo, já tam prostě nemůžu jet. Já ti říkám, že normálně mě tam rupnou nervy a já jako to normálně já nevím, no. A on, že víš co, ne, no, to normálně nebudem to riskovat. Ja som mal naposledy som mal takýto skrat. A to som akože Ivanovi vypísal teda, asi o 2:00, o 3:00 v noci. Vykladal som smeti v rohožníku. No. A nešlo to vonku, nalepené to bolo proste, a veľa vecí proste. To sa fakt nakúpi. A už som bol taký, že naozaj o 3:00 v noci som tam došiel, išiel som to vykladať, tam to ešte dlho trvá, je to proste, na piču sa tam cúva. Fakt, že celé zle, a ja tie smeti nerad vozím, lebo ja som senzitívny na pachy. Jo, no. A keď máš počkej, ty jsi předtím něco vezla, to bylo ono, ne? Co jsi říkal, že to strašně smrdí, že to nenávidíš. Jo, no to smeti. Do spalovní, vieš, do oného. Čiže to bolo také. Tam som mu akože sa vypísal toto. A tiež potom som sa, dobre, vyložil som to, išiel som spať, už som dal som si sprchu, ukludnil som sa, vrajím mu reku, som mu napísal, že reku sorry. Ale nemazal som tie správy, mohol som. Jo, hej, aby to nevidel. Lebo však on spokojne spinkal doma, vieš to zase. Ale čiže potom áno, zase som nejakú dobu smeti nevozil. A už teraz som taký, že
Vadia mi, stále mi to vadí, ale prikúpil som si respirátor, vieš, akože... Udělal jsi pro to něco. Hej, veľa vecí. Jako nemůžeš si zase jakoby diktovat tu práci, Nie, nebo to sa tak. nedá. To To sa si jako nedá, víš, jako když ten šéf nemá jakoby na výběr a prostě není tajemničí práce, musíš to Ne, udělat. Ale víš co, mně se jde hrozně já nechci jakoby tady hanit LKV Valtre, každého věc, přes co si jezdí. Já nemám svou firmu, já si ji nemůžu vybírat, nebo tady tohle, jo. Ale prostě mně se jde to, že vždycky, když někdo jde pod nějakou špedicu, to nemusí být jenom LKV Valtre, ale ty jsi majitel firmy a ty nemáš žádné slovo. No, Ty nemůžeš říct prostě, že tu prácu nechceš, pokud si to nekoriguješ sám, chápeš? no jasné, lebo oni sú tvoji šéfovia. Aj Přesně. keď ty si šéf, tak je to len zákon padajúceho a mě hovna. to hrozně štve, jo, že tak já předtím to Mondy, poprvé jsem tam vlastně měla jakoby mět celonáklad a měla jsem zničovat dvojnakládku, jo. A teď víš co, problém je v tom, že ty jedeš zase znovu do Itálie, takže ty spěcháš, abys přijel hranice. No, jasné. Třeba teď naposledy já jsem fakt byla omezená tím, že v pátek byl svátek a prostě ty jsi musel přijet Českou republiku a musel ses prostě jakoby dostat až do té Itálie, jo, prostě. No. Jako úplně prostě spěcháš a teď z dvojnakládky, teď jsem měla mít dvojnakládku a z ničeho nic jsem měla trojnakládku, jo. A teď ty kokos, ty dojdeš na tu druhou nakládku a říkáš si, jo, super, už mám naložené a teď baba ti dá vole camráky a ona ti říká, teď houšťka. A já jí říkám, co prosím? A ona mě říká, no ještě do houštky jedete. A já jí říkám, jak, jako já nikam nejedu. A ona mě říká, jo, to je trojnakládka. Tak já volám Pájovi a říkám, Pájo, děláte si mi srandu? Říkám, to je trojnakládka. Pájo, ne, to se jde řešit, víš co, tam se prostě nepojede, víš co. A říkám, jo, OK. A on ti potom volá, víš, a řekne ti, a pak ti řekne, hej, tam musíš jet prostě. Buď to musíš doložit, anebo to celé vylož a jď dom. A já říkám, hej, co? No. Prostě no, jako takže prostě jsme se dohádali, ale je hlavně jako důležité to, že si to uvědomíš a vlastně se omluvíš, víš, jakože potom, neviem, Hej, no. je to to. A ja som mu to tiež tak povedal, že ako iba proste, OK, mali sme napríklad aj s Ivanom, sme mali debatu lednu v januári, že proste dostával som roboty, ktoré boli, OK, ja viem, že nebola to ani jeho chyba, v princípe ani moja chyba, lebo ja som mal, moje auto bolo 2 týždne v servise, plus týždeň som mal vlastne na tých zvolávačkách plasty a takéto srandy robili, plus som mal na týždeň toho mana, ktorý nemal papiere na Taliansko, čo sa týka alebo na odpady a tak ďalej. Lebo mi v princípe aj to drevo, ktoré vozíme z Talianska naspäť, tak je klasifikované ako odpad. Hej. Čiže s tým som tam nemohol. A na Nemecko sú tie papiere nejaké iné, že stačí, keď ich má firma, alebo neviem proste nejako to, alebo to auto to malo. Počkej, a ty jsi jako předtím, ty jsi někde ve videu, já jsem se na to díval, nebo tak, a ty jsi říkal, že nemůžeš do Talianska, jestli to bylo kvůli tomuto. Nie, to mi zobrali vodičák. Taliansko. Jo. Jejda, No. to jsem ani nevěděla. Nie? Ne, Ja, no. to si děláš srandu. Monfalcone. Monfalcone. Jasne, čo je. No, ty tam nechodíš, čiže ani To je nemáš. jedno, ale ja to znám. No, čiže ideš a za platičkami je zjazd Monfalcone. Odtiaľ sa pripájalo solo. No. Ja som sa dal do ľavého, že ho pustím a zozadu to pán policajt vyhodnotil ako predbiehanie v zákaze. Hej, to jim jako oni Takže si potom, oni když chcou, tak tě... 330 alebo 400 eur pokuta a 2 mesiace zákaz do Talianska. No. Oni jako Italové, jako oni si tě nevšímají, jo. Ale v momentě, jak si tě všimnou, že něco jsi fakt Tak. porušil, tak jako to je bída. Už platíš, to je... Mě předtím vlastně čapli, ne, já jsem se dívala, já ani nevím, co jsem studovala na tom telefonu, nebo něco, ale to bylo zrovna taká halus, že já jsem vzala telefon do ruky. Podívala jsem se, jestli jsou policajti, jako já to jsem měla ještě kamery, to jsem byla na Mercedesu, ne. Podívala jsem se vlastně do kamery, jestli jako jsou policajti někde, vole. Nikde nikdo. A teď já vezmu ten telefon, podívám se na to. Hej, a policajti vedle mě u okna, ne. A já říkám, vy kde jste se vzali, ty vole, vy jste na mě museli vylez ze země, vole, vylez, No. víš co. No a taky jako stáhli mě, víš co, a oni na mě, že ty kokos, kolik mě řekli, že 250 euro a 2 měsíce zákaz do Itálie. A já jim říkám, ne, já říkám, to, co mě neuděláte, chlapi, já v tom Česku umřu. Jako prostě to nemůžete mě udělat. Já říkám, pojďme se nějak domluvit, ne? A ti policajti, že jestli najdou něco na kartě, a já říkám,
Já říkám, jako počkat, když Ukáž mi jedného, kto má úplně čistou kartu, ne, hej? neexistuje, ale to je jedno. Jo. A teď já říkám, dobře, tak když mi stáhnete jako kartu, protože oni mi do té doby nestahovali kartu, jo? Oni mi prostě chtěli jenom za ten telefon a toto. A on mi říká, že jestli najdeme něco jiného v tachografu, tak telefon smáznem. A to prostě jakoby nebylo, jo. Tak já říkám, OK, ne. Tak si tam stáhl, co si ne, rychlost, vole, tam viděl, nebo co. A já říkám, tak co, dobrý. A on, že jo, a máte tady rychlost, toto ne, tak je to tam napočítal, já nevím, já jsem zaplatila, myslím, 130 euro, 120, já říkám, dobré, a on, že a ten telefon jakoby nebyl, jo. A já říkám, ty koko. Jako hodně záleží o policajtu, jako Hej, fakt. Jako úplně brutálně. Mňa napríklad za telefón som ja dostal 150. No a stiahol ma jo, to neříkal vlastne. na Latisanu. Na Latisanu dole ma Tam to bolo stiahol. taky, vole. No a tiež to bolo presne takto, že? Že ja som ho absolútne nevidel, a iba som pozeral a to neviem, či nebolo aj zrovna prvýkrát, keď som šiel na Žubodene do tej Čertozy. Že to bolo akože také, že budíš OK, ale že dobre, akože vtedy, ono to bolo dávno, lebo oni vlastne za telefón začali brať vodičáky len teraz, akože v poslednej dobe nejako. Jo, oni zpřísnili všude, ale presne. aj u nás, jak se zpřísnilo v Česku toto, jako, tak to je brutál, jako. Takže tam mi ešte dali len 150 a výtlačok iba chcel, hej. No, a hej, ale víš co, jakože si vem, že oni třeba vůbec neřešou pásitelové. Si vem, že já jsem chytla telefon do ruky a jich zajímal telefon, já jsem neměla pás, třeba víš co. A teď on si, a jako OK, to je moje věc, jo, potom, že dostanu pokutu, je to moje bezpečnost, nebo tady tohle, víš jak, ale prostě hej, co si budem, když máš být těch 10 hodin připoutaný, nebo tady toto, nebo 10 hodin, nebo ty 4,5 hodiny, nebo toto, mě to prostě bardy vadí, tak já se prostě na chvíli odepnu, víš co, pak se připnu prostě, jo, ale jako mě to škrtí furt. Ja mám stále zapnutý. A toto ma naučilo to, keď som s ním ešte ako naozaj, že taký malý chodil. Jo, ale já jsem to mývala taky, ale mě to začalo až teď fakt, jak jsem začala jako jezdit prostě fakt úplně celou dobu, jak furt jezdíš, tak furt si zapásaný ty kokos, jakože ja sú bardy pripásaná aj ve firmě, jo, ale prostě pak už na té cestě. Vo firmách nie, tam v momente, ako prechádzam firmu, tak si dávam pás za seba, lebo tam je... Za prvé ti to furt pípa, my chodíme väčšinou do firmy, ktoré sú veľké, alebo proste, že máš tam nejaký preč, že ti to furt pípa, to ťa iba znervozňuje, takže tam sa prehodím dozadu. Ale potom áno, akože vyjdem už vonku, vysypaný alebo naložený a chvíľku mi trvá, keď si spomeniem, že ten pás nemám, ale inak si ho dávam vždycky. Ale jakože prostě v Itálii to umím, jakože jedu barzdy bez pásu nebo tady tohle, ale jakože v Rakousku a v Česku to, jako to ne, no, jakože víš co, jako bodíčky nahned, najdeš, víš co, bez papíru. No, ja rozmýšľam, že čo som mal, no Insid som dal v Česku. Kolik zdal? 0. Jo, jakože ty jsi tam nic neměl, no, to obkecal to. Keď mi Talian bral vodičák, no. Tak to bolo 2 týždne alebo 3 týždne predtým, než... Počkej, já ještě se chci zeptat na to teda, počkej. No já už jsem slyšela tak, že když ti vezmou jako papíry v nějaké jiné zemi, tak ale že ti to vezmou úplně všude. Ešte to nie je. Takže ještě to není, jo? Já jsem právě, alebo minimálne, tak to bolo v oktobri, čiže říjen. Říjen. Ale náhodou ja to si myslím, že viem povedať. Umíš, dobře. Takže, no. Takže říjen. Září. Říjen. Ja to umím. Umí. On totiž ještě jenom řekl tady takový doplněk, jo? Tady tento typek našim českým interpretům a tak domluval koncertíčky, ne? A to nejdeme tu rozberať. Ne, nebudeme, ale to byla jeho vedlejší práce. Hej, ale naučil som sa vtedy. On umí proto česky trochu, jo? Presne tak. Hele, trochu, no to ti chcem teraz povedať. Bol som teraz vlastne v štvrtok na výkladke, došiel tam Chorvát, ktorý vedel po česky. No. A ja som s ním normálne 3/4 hodinu, akože ono to není, že sa tým ide teraz chváliť, alebo čo, ale my síce tej češtine rozumieme. Ale skús hneď len tak začať rozprávať po česky, keď si Slovák. Začneš loviť niektoré slová, že ako sa povie toto, alebo aj tie výslovnosti niektoré, ono sa ti to zdá, že ale pol hodinu, to je rodený Čech. Ty kokos, ale jinak, já jsem třeba byla minulý týden nakládat v Itálii, víš co? A jako už těm Taliánům začínám jako docela dost rozumět, víš co, protože se učím i při cestě, jako, že se učím, jako mám tam audio zaplacené, víš co, a to do mě mele, vole, totálně italsky, jo, takže já se učím hodně italsky. A jako byla jsem na nakládce, ne, a normálně jsem mu rozuměla, co po mě chce, a on řekl, že jako bude vždycky, že naloží 6 palet, dá vlastně prázdnou paletu zakornou, dá 8 palet a tady toto, ne. Hej, on měl český 8 palet a ona mě, že
8 palet, jo? Potom. A já, že co? Ešte Jak to bylo česky? máme takto presne, Ricardo do Pávie, čo chodíme nakladať, tak on vie anglicky, vie niečo nemecky a minule za mnou prišiel, že čau, ako sa máš? A vieš, a teraz vieš, a ty si naučený, alebo teda ja som s ním naučený, že proste po anglicky vždycky. A takisto aj on rovno, keď za mnou dačo potreboval, tak išiel rovno po anglicky. A teraz, že čau, ako sa máš? A že vieš, a teraz prepneš sa, potrebuješ sa prepnúť naspäť do tej... Ano, ano. Hej, já vždycky, ale já dojedu vždycky do té Itálie a já prostě mluvím jenom italsky a pak mě chytnou třeba Rakušáci, policajti a ty ne, aby s nima mluvila anglicky a furt, že sí a oni na mě hledí, že jako, že jak vlastně mluvím, ne, toto a já vždycky, no. Než se přepnu z té italštiny, mně se zdá třeba ta italština jako docela jako jednoduchá. V jakém směru? Jako, Mne práve, že ja som skúšal tiež, ale tým, že vlastne ja viem nejaké základy po nemecky, čak robil som tam nejaké 2-3 roky. No. A chcel som sa naučiť nemčinu, tak som sa naučil po anglicky, neviem, stalo sa to. Ja som sa fakt učil nemecky, lenže všetky aplikácie boli také, že z angličtiny do nemčiny, alebo tak, vieš. A tým som sa vlastne naučil po anglicky. Ja som řekl, dobre. Ale vitaj! Co nám neseš? Obeď. No, tak dáme si pauzičku, nie? Dokončíme to. Ale dokončíme toto. Čiže tieto jazyky a vlastne mňa keď zastaví Rakušan, tak ja sa s ním snažím ísť do tej nemčiny čo najviacej. Jo, si to zopákneš. Lebo on má, ale zároveň aj on má ten pocit, že aha, aj keď nevie, minimálne sa snaží. A keď aj napríklad, že viem nejaké slovíčko, že viem povedať po nemecky, ale hovorím celú vetu po anglicky, a to jedno slovíčko viem po nemecky, tak mu ho tam poviem po nemecky. Já třeba mě ta němčina úplně vadí. Já ten jazyk taky nenávidím. Já bych se ho nenaučila, i kdybych chtěla. Já prostě fuj. Mě vadí prostě německý jazyk a vadí u mě i ti lidi vlastně Rakušanci, Němci, mě prostě vadí. Mě peserou, jako jo. A to... Budúci týždeň idem do Nemecka. Lebo je sviatok. Je sviatok prvého, takže mám všude, tak, že ale preto mám tak robotu, že mám Slovensko, Taliansko, Nemecko, Taliansko domov. Jo, tak ale zase z toho Německa a pak jedeš jako kde? Do Německa, jako kousek od Iba kúsok pod Mníchov. Jo, tak to vieš, že to akože je len také, že bum bum. Já jdu do Turína, až ty kokos, zase zvedavák, já to budu stíhat, čak já proto vyjíždím v nedělu večer, že? No, takže tak, nič, dáme pauzičku. Pauza. Jebe ti. Rob, čo chceš, si dospelý. No, takže Mário ešte nahodí tachograf naspäť, lebo čak sme u ňom mototachu inak. Ano, mototach. A toto inak tiež vzniklo, že úplnou náhodou dneska. No, jakože No, to ty si mala ísť za mnou do Nitry. No, to taky vzniklo jako úplně náhodou takový ten, že zjistil, že máš hodně času, nebo teď, že máš docela volno o víkendu, tak... Ja za prvé to, že mám voľno, za druhé, ja som mal dneska byť ešte v podcaste v Cargo magazíne, ale Maťo zabudol na to, že jeho svokra má dneska oslavu. Uj. Takže môj dnešný plán bol taký, že prídem ráno za Máriom o 9:00, prišiel som 9:15, OK. Natočili sme... Počkej, volá furt ten bratr. A čiže tým pádom mi to vlastne zrušil. Ráno mi prišiel, teda večer mi to ešte napísal a preto som ti písal, že nie o 3:00, lebo ja som mal tu natočiť podcast, ísť za ním do Bratislavy a vrátiť sa do Nitry a vlastne sme pôvodne mali točiť na mieste, kde parkujem a pred Megatronom. Áno. Ale tým, že som bol tu a ja som absolútne netušil, že ty pôjdeš vlastne z Hodonína na Bratislavu, hej, a tak proste úplne dookola, hej. A potom my sme dotočili, vyšli sme vonku a mám tam hlasovku od teba, že si pred Bratislavou. A vravím, rekel, že dobre, tak najprv mi napadlo, že príď sem a pôjdeme však už spolu hore do Nitry. A potom sa pýta Mária, že počúva, že keby sme to aj tu natočili, že buď hore v kancli, alebo však vedel som, že už má tu Dafa, ktorého ide vlastne robiť v pondelok, tak ho spravil dneska. Dobrý Dafík. Inak, no, poďme k tomuto. Na čom si jazdila a na čom by si chcela jazdiť? Já jsem začínala jezdit vlastně na S-kové Scania, jak jsou teď. Tak na ní jsem, jako to byl úplně můj první kamion, jakože víš co. A hej, já jsem ten kamion milovala. Prostě mně se ten kamion hrozně líbí. Jakože jak vzhledově, vevnitř, mě to hrozně vyhovuje. No ale potom jsem změnila firmu, šla jsem na Mercedesa, ale tam ani nešlo jakoby
že Mercedes nebo tady toto. Mně přijde teda, ano, OK, interiér takový až moc chabý. Hej, ten Mercedes, kamo, na to, jaké má osobní auta, tak do toho kamionu moc nedali, kamo. Prostě toto je jako můj názor, jo. Asi mal som Cčko najnovšie, čiže asi hej. Je to prostě, nevím, přijde mi, že to mohli udělat jakože trochu jináč, jakože ten třeba víš, ta Scania, jakou má palubovku, toto, a i když tam nemáš ty tablety, tak furt je to takové, kamo, nevím, všechno je kvalitnější vydělané a tak. No, ale já jsem šla vlastně potom na toho Mercedesa, ale tam nešlo o značku, ale o to, že to byl Laudek. Hej, o to, jestli někdo nevíte, co znamená Laudek, tak je to prostě nízký kamion na malých kolech. A ty kokos, ten Mercedes, teda to bylo tvrdé, to cítil každou ranu. Já teď jedu vlastně na té Scanii, teď mám zase, jsem přešla do další firmy a mám vlastně zase tu jistou vlastně Scaniu S-kovou. OK, nemá jakoby předek na měchách, ale hej, to prostě jedeš do díry a to se takhle pohupuje. A Mercedes to byl, že... No, na tej Mege. Ja som nad tým teraz rozmýšľal, ako si to aj ty povedal, že vlastne ja som začínal tiež na Mege. No. Alebo teda Mega, Laudek a neviem, ako sa Jo, to tak ešte... mega Laudek, to je to stejné. A Mega je to vlastne preto, že tie návesy sa volajú Mega, hej. Oni že jsou hlavně vyšší, než, jako, že mají vevnitřku víc místa, prostě jo, jakože na 3 metry, ne, myslím. No, tam nejaký 20 cm je tam rozdiel medzi, sa mi zdá. A som si tak spomenul, že presne bolo to akože veľmi náročné, toto jazdenie s tým, že je to nízke, je to tvrdé, ale tá tvrdosť mne asi nevadila, lebo ja napríklad som rád, že nemám predok na vzduchu. Jo. Mne to zase vyhovuje. A počkaj, teraz premýšľam. Hej, keď som mal vlastne chvíľku 0,60 po Vladovi, to auto, No. tak on mal predok na vzduchu a mi sa to strašne nepáčilo. Jako u toho Mercedesu? Já nevím, no. Jako já jsem měla jako aj předek na měchách a i zadek, jako u toho Mercedesu. No, bo na Laudeku musíš mať, alebo teda na No, Mege. ale ty. A ďalšia vec, nevýhoda Megy, všade vždy všetko chytíš. Já kam Na jako spodku. nějak dvakrát jsem chytla schodek, to je No. takové jako klasika, víš co. Ale vem si, že jsem na tom byla kolik, 2,5 roku a jako neměla jsem nějaké, jako že musíš být opatrný prostě. No musíš byť a musíš Jako si hlavne dávat si uvedomiť to, pozor. že si nižšie, Ano. než si normálne. Jo, no. jako samozřejmě musíš si dávat větší pozor a více hlídat, jakože když třeba, prostě nepochopíš. Jo, Laudek se většinou bere na to, že jezdíš automobilku. Jo. Takže ty prostě jezdíš na rampy, ty kokos, nebo prostě na normální firmy. Hej, my u Ramu jsme většinu času vozili cíhle a jezdili jsme na baráky po stavbách. Hej, teď tam zdojel, ty vole, tam jí jamy jak prc. Jako já jsem si užila s tím Laudekem, já ti říkám, že to byla show. Jako. Ale hlavne si ten Laudek využila tú Megu koľkokrát. A já ani se neptej, ale tak 3krát jako za celou dobu. Oni na to neměli prácu. A když jsem se ptala na to, já říkám, Dájo, proč máme Laudeky, vole, vůbec? A ona říká, abych nemusela řešit výšku. A já říkám, a jo, tak to pak chápu. chápu, no. Počkaj, ja som bol na tej Mege čiernej. A o tej prvej robote, tak tam som ju vlastne tiež nikdy nevyužil, tú Megu. No. V prvej firme. A teraz na tomto čiernom som ju raz využil. To som bol asi na 3 týždne na nej, alebo na 2. A plastové okná, alebo hliníkové okná to boli, neviem, a to bolo akože veľmi vysoké. A keď mi tam zadrbal, že 32 gurtní. Juj. No, a To ani neměla. ja som mal tak 12, vieš, že... Ale tak oni to vedeli, že oni mali svoje gurtne a tie sa potom nechávali na výkladke. Hej, a oni si to nejako posielali potom naspäť alebo niečo, čiže bolo to, ale akože to bolo tak, že na tú Megu to bolo, že veľmi natesno dať to dovnútra aj na tú výšku, takže... Jo, jako no. To akože hej, no, Tak to ale... byla asi jediná prácička, co to, ale já jsem jednou vezla vlastně, co jsem to vezla, to byly takové ty kanalizační plastové Jo, to je nádrže, no. Tak to bylo jako do vrchu, jako, že to byly takové jako uši, víš co, toto, ale bylo to na sobě, víš co, a tady to byla jediná práce, co jsme na to měli, no. A to jsem vezla 2krát vlastně. Výborně. Takže ne, no, jako fakt ten automobilky, ty kokos, jako s Laudekem po stavbách, vole, jako pak se nemůže člověk divit, že tam urve schodek, nebo víš co. Můj tata třeba vlastně udělal to, že jak máš u nádrží takovou tu krytku, jakože hned za kabinou tady, jakože když jdeš to, tak on taky jel jako na stavbu, jo, a tam byly také jamy, že on jemu se, a to měl všechno pozdvíhané, Čiže jo, sa mu vlastne... ano, že se mu to scvaklo, Toto sa stalo aj mne vlastne v tej prvej firme v Španielsku, taká, že fakt, že geniálna nakladka akože. Za prvé to bolo asi 2. alebo 3. týždeň, čo som jazdil
a cúvalo sa tam z ulice a vlastne takto cúvaš, že dozadu, sem sa zlomíš, No. toto je ešte vlastne, cesta ide takto, Jo, takhle. čiže ty cúvaš takto z cesty, Jo. takto do firmy, Jo, a tam jak je ten zlom, že? jo, a zároveň ešte tam sa lomíš a potom sa lomíš ešte druhýkrát na Hej, toto sú hrozné, no, takové, ako Hej, potom místa. veľa akože to bolo. A presne som tam vlastne tým ako som ostal takto, tak náves vlastne klesol tak, že presne ten kryt, čo je vlastne nad Za tú prevodovkou, kabinu, no, tak ostal zlomený. A ešte ako som odtiaľ vychádzal, tak som zohol aj nárazník na návese, lebo sa proste... Bohužiaľ, to nebola robota na Megu a oni veľmi dobre vedeli, že tam Megu posielať nemali. Bohužel. Jo, hej, já jsem teď třeba dojela vole, do Lokry na vykládku, víš co, oni si objednali papír, víš co, toto. Hej, a to byla taká firmička malinká, vole, v také ulici, víš co, jakože sotva jsem tam najela. A já pak jdu za tím Italem, jdu si nahlásit, víš, jak on říká, teď vylezu z toho, víš co, z toho kanclu vylezl. On hledí na ten kamion a on že, a já že co je? A on že, jako to jste dojela tím kamionem. jakože co tam dělám, vole, ne? Že oni to nemají jak složit jako z toho kamionu, ne? Hej, tak jsem to tam jako pak naštěstí z ulice jako by skládala a tak, ale hleděl on, že jako jsem kamion by neměl, ne? A já říkám, jako vy si objednáte kamion 13,6 metrů, No, jasné. a co si myslíte, že vám dojedu jako 3 sola, vole, nebo nechápu, víš co? Jako, to je bar, to hlava nebere, no, ale vždycky hledí jít jako na ten kamion, víš, to, co tam dělá kamion. A kolikrát se mi stalo, že jsem byla v Itálii na firmu a oni mi říkají, jste normální tady s tím kamionem, víš. Ako toto je napríklad to, čo ja už nemám pri mojej robote, lebo my naozaj, minule som to tak počítal a my máme vlastne, dajme tomu, 6 vykládok v Taliansku Že vám se opakují. a 3 alebo 4 nakládky, hej? Jo. Že keď to zoberiem akože naozaj takéto, že to sú proste stálice MHDčka hore-dole, keď to mám tak povedať, hej, že ja nemám ani toto hľadanie firiem, ani už to nemám, Mě by to právě že nebavilo. Hej, můj tata třeba jezdí do Melfi a on jezdí vlastně na furt úplně to stejné místo. Já bych to nedal. Ne, já co jsem řekla Pájovi, co jsem nastupovala, že nechci jezdit na jedno místo. Nechci prostě. On to ví. A já jsem mu řekla, že chci jezdit prostě celou Itálii, chci mít jinačí nakládky, chci mít prostě jinačí vykládky, toto. Nechci jezdit stejnou věc. OK, když už opakuješ třeba jednou za 2 měsíce, mně to nevadí. Já si zase odpočinu, já aspoň nebudu natáčet, jo? Ale prostě jde o to, že já nenávidím stereotyp. Já proto proto jsou na kamionu. Já nesnáším stereotyp. Já si normálně nedovedu představit, že jdu někde za pás a tam alebo do kanclu, alebo podobné, ja takisto. Do kanclu se chystám, ale ne teď. Ale chystám se tam jako třeba, já nevím, co mě bude hen přes 40 roků, no, tak jasné, už nechci jezdit, jasné. když jsou ženské na kamionu, to prostě mají takové jináči, jak ti chlapí, víš co, ti chlapí hen, vole, potkáš 70letého týpka, on je na kamionu. No, jasné. Ale jakože já, jelikož jsou jako furt baba, jo, furt baba, hoši, tak prostě... Ukaž kozy. Oh my god. Mě zaskočil. No a jelikož jsou furt baba a to, tak prostě nechci už po 40 jezdit jako na tom kamionu, víš co, no, tak jako... To ešte furt máš 12 rokov predsa. Jo, ale tak víš co, já bych chtěla jít aj jako zkusit, jako třeba žít do Talianska. To mám inak v otázke, ja skúsiť žiť, lebo prišla ti otázka, že, a môžeme to aj rovno, ne? Že kam by si sa chcela podívať na kamionu? Jakože krom třeba Itálie nebo tak. Jo. Hej, tak by mě asi lákalo docela to Řecko. Jako hodně lidí třeba říká, že Španělsko. Já nevím, proč mě to Španělsko neláká. Přitom je to prý stejné skoro jak Itálie, jako je to takové prý hodně podobné nebo tak, ale neláká mě to. Je to dosť podobné, by som povedal, a to Španielsko je také, že ja čo sa stretávam poslednú dobu, tak to Španielsko je také super na začiatok jazdenia. A v čem jako... V tom, že ideš 3 dní tam. Jo tak, ale tam je to potom jak Itálie, taky úzké silnice. To No väčšinou hej, no ale také... Ale vieš, je to v tom, že ideš 3 dní tam, že nemáš akože tú stresovú robotu toho, že nie si tak často vystavený ako nový šofér tomu stresu, že musíš hľadať tie nakládky, výkladky. Hej, že v princípe ty ideš 3 dní tam, potom jeden deň si odbiješ to, že musíš nájsť, kde to vyložíš, nájdeš, kde to naložíš a zase ideš 3 dní naspäť. No však ale to je točka vlastně na 2 týdny, je Španělsko. Nie, 6 dní. 6-7 dní. Jako to mi chceš říct, že v pondělí vyjedeš a v sobotu se vrátíš? Jo. To je s víkendem, komu Španělsko. Není.
Jak to, že ne? Táta to vždycky jezdí. Tak záleží kam v Španielsku. Hej, ja napríklad na začiatku, áno, keď som chodil v Barcelona a toto okolie, tak to bolo tak, že pondelok si odchádzal, pondelok si sa vrátil. Alebo útorok plus minus, hej. Potom v druhej firme sme chodili iba na začiatok hore do Navary a to bolo reálne tak, že ono to bolo víkendovo robené, lebo sme začínali útorky a štvrtky. Jo, takhle. Čiže to bolo, ale v princípe ty riešil som to aj vlastne s Máriom dneska ráno, že vlastne sú typci, ktorí, ja neviem, Portugalsko na otočku, vieš, a podobne. Dve, tri karty a idú von. Ne, to vypínače ešte vtedy, vieš, alebo sa vyhadzovali, alebo sa za jazdy vyhadzovali kotúče vonku, vieš, a takéto. Ale nie, ako takto, reálne tá Navara je na 6 dní, alebo 6 výkonov, takto povedzme, 6 výkonov, hore-dole. Ale musíš fakt ako valiť asi na krápná. Jo, je to také, že tesnejšie, ale dá sa to, že akože v princípe bez problémov. Ja práve, že viem, jak tata jezdil, no, akože to Španielsko, tak on to točil ako vždycky 2 týdny, no. Vravím, záleží kde, vieš, to je to isté ako do Talianska, môžeš ísť do Udine a môžeš ísť do Neapolu, vieš. To je zase pravda, no. A ja si myslela, že to ani tak nevychází, akože bys to sjel za těch 6 dní, já si myslela, že to nejde. Dá sa to. Tak jako to pak jo, no, ale jako... No, tak jako Itálii, jako otočíš, když jedeš kamo, kdybys chtěl jezdit Neapol každý týden, tak to zvládneš. Jo, dá sa to. Jako dá se to, víš co, jako to fakt tak 2 dní máš dole, jeden deň sa pomotáš vykladka na kladka a 2 dní naspäť. Jako na tu 90, jako jak máš na 2 týdny 90-hodinový jakoby výkon, jako jízdy, tak to jako sjedeš, no. Jako, to neviem, k tomu som sa nikdy nepriblížil. Jo, je to tak, takže ty reálně můžeš každý týden točit Neapol a to máš jich, víš co. No, a pak už jako samozřejmě, když bys jezdil samozřejmě Sicílii, prostě, a taky to zdáš, když máš 56 hodin, tak to ty od našeho baráku je to vlastně 25 hodin do přístavu. Okay. Jo, takže, ale nesmíš nikde potom velice zajíždět, jo, když by tě někdo někam poslal na nákladku někde do prdele, tak už to nesjedeš, ale dá se to, jakože jo, tady toto. Otočiť to proste a pritom to máš kus cesty. Neviem, ako vravím, ja som, tam dole som bol naozaj, že ako malý chlapec, nebol som, ale a to je to, že práve, že mne to teraz, čak vlastne aj nejaké veci, čo sa aj súkromne udiali a toto, tak ja som vlastne, bol som rád za to, že som nemusel nič hľadať, že sú to furt tie isté veci, lebo nemal som úplne čistú hlavu vzhľadom na nejaké veci. Čiže bolo to také, že pre mňa, ale keď som chodil, či to Španielsko, či to Francúzsko, vždy to bolo niečo iné. A to je vlastne to, že preto aj ja napríklad netočím tie týždenné vlogy, aj keď teraz som trošku začal, ale ani raz to nebol týždňový. No. Mám že jednodňový a dvojdňový. A koľko to má minút? Prvý má 18. A tak to stačí. Nie, prvý má myslím 13 alebo 14, druhý má 22. Z Benátok má 18 teraz a možno budúci týždeň spravím týždenný vlog, lebo to je presne to, že ja mám vlastne furt tú istú robotu. No jasne. A tým pádom, vieš, ja tam nemám čo hovoriť. A ja som si povedal, že tie vlogy budem vlastne robiť ako takú minisériu podcastov. Jo. Že ja sa budem chcieť vyrozprávať, tak vám teraz 15 minút budem o niečom kecať a popri tom tu vidíte kamión, tu vidíte dačo, tam som na pumpe, tam vyložím, naložím, dačo. A tým pádom, ale budúci týždeň vlastne idem v Nemecko, takže tam budem mať čo robiť, lebo to bude vlastne bum. Čiže z toho vlastne bude týždenný vlog, vidíš to? No. Vidíš to? Takže z toho bude, ale ja to nemôžem točiť kvôli tomu, že ja by som vlastne za mesiac, alebo dajme tomu za 2 mesiace, 8 týždenných vlogov a ja nemám čo točiť. Jo, Jako je to, no. Já třeba mám furt co točit. A i tím, že jsou na plachtě, furt vozím jiný náklad, tam máš železo, tam máš papír, je to, že presne. Jako ono je to strašně různorodé, no. Jako tady v tomto ta práce na té plachtě, že ty vlastně furt vozíš něco jiného, víš co? No, jako... vieš, a to, ja vozím reálne 4 komodity. Jo, obilie, jako... drevo, železo a odpad. No. To sú 4 komodity, ktoré prostě vozíš. Ty jim ani nemáš jakoby ukázat, no, jakože jinačí ten náklad, víš, já třeba fakt jako, a když jdeš pro železo, tak furt ho vezeš třeba s jinama, jo, jakože já jsem fakt řekla, to je moje podmínka, já nemůžu mít stereotyp, kamo. Já, jestli budu mít stereotyp, já se zblázním. Dobre, prostě... počkaj, bola si vo Vicenze v železiarniach? No, byla, no, brácho. Dobre, tak to máme stejné. A ja toto nechápem, napríklad. My tam prídeme
aj vykladáme, aj nakladáme v ten istý deň. A však tam je vlastne, ty keď ideš vo Vicenze, hej, prejdeš cez ten mostík, ideš tak doprava, dole, na váhu, otočíš sa a vrátiš sa, hej. Čiže my ideme... Počkej, jak se padá na tuby, není to ono? Ne, tak to si pletu teď mzírače. Ale já vím, kterou myslíš v té Vicenzi. A ve Beltrame. Beltrame, jo. Hej, toto je konec, kámo. Hej, ale proste v tej Vicenze, ja nechápem, ja som tam nikdy nestvrdol dlhšie ako hodinu, že by som čakal na tú nakládku. Ale v ten istý deň ja som odchádzal ráno o 10:00 vysypaný a naložený. No. O 10:00 prišiel kolega, odchádzal o 6:00 večer. A bonus, na nakládku nikto nečakal. Já jsem tam předtím strávila strašně moc hodin, a to jenom díky tomu, že oni mě skrz ten jeřáb posrali, vole, vrch střechy. Hej, já jsem to tam bolo ani to nebolo vo Vicenze. To bylo tam. Hej. To bylo tam, no. A tam se mi to stalo 2krát. Dobre. Jakože, a oni jsou tam hrozně neopatrní a já už jim to vždycky říkám, jo. Oni vždycky, no problém, va bene. Já ti dám va bene, kamo, tady 2krát už se to posral, ty vole, tu Čechu. Ja už rok bojujem v Novelare s drevom. Lebo tam je nejaká podmienka na nejaké množstvo hmotnostné, ktoré sa má. Len problém je to, že to ich drevo sú to príliš veľké kusy, ale zároveň je to ľahké drevo, smrek, vieš, a takéto, že ľahké dreva. A tým pádom splniť to množstvo hmotnostné do 90 metrov kubického návesu je kurva problém. A ja im vysvetľujem, že je síce pekné, že vieš, ak náš obodnej máš vlastne tie vodiace lišty na vrchu, čo ti vlastne vodia to čelo. No. A ty vlastne by si nemal nakladať až na dne. Lebo tam sa ti potom zajebáva do tých líšt a tak ďalej. Plus zároveň, keď sa ti to drevo natlačí, tak ti vyláme priečky. A zároveň, keď to máš úplne vysoko, tak ti to drevo poprepicháva plachtu. Hej, taky si tam musíte jako hrozně moc věcí. A to ti ani nedojde, jakože takhle. A ja už s nimi rok bojujem. No. S tým, že to množstvo sa tam zmestiť nedá, alebo dá, že veľmi natesno. Že nech nakladá proste o tých 10 cm nižšie. Hej, že proste kto bude, vieš, tomu Talianovi to je jedno, čo to nakladá. Ale kto bude platiť tú prepichnutú plachtu? Lebo čo, ja mám teraz výjsť zvonku, tam nemôžeš plachtovať vo vnútri, lebo na to nemáš miesto, čiže prejdeš na váhu, zoberieš papiere, ideš vonku a tam majú parkovisko, tam plachtuješ. A teraz, čo ja mám výjsť hore a vyhadzovať, ja neviem, 500 kg dreva dookola po návese, aby som bol pod úrovňou priečok, aby som neprederavil plachtu, alebo čo? Oni si celkově jako ti Italové tady v tomto jako dělají, co chcou, jo. My si třeba taky bardy bojujeme jako skrz váhu, jo. Oni si mi tam, oni mě třeba jednou naložili 27 tun. A já... Lebo oni majú v Taliansku 44 tón. No a jako když, jako tam mají dokonce 46, myslím, povolených, jako v Itálii. Až? Ja viem o 44. Mně se zdá, že 44 máme my v Česku. A mně se zdá, že Italové mají ještě o 2 tuny víc, než máme my. Jo, takže jako 46 tun, hej, my si bojujeme barzdy jako jak prase, jo, že prostě, a nejvíc bojujeme to, že ty nesmíš přetížit tahač. 10 tun, 10,5 maximálně. Hej, oni ti tam nacpou třeba 12,5 tuny. Dobre, počkaj. 11,5. No, a tak to záleží od toho, čo máš technicko. Ale jako, tak samozřejmě záleží hodně i na rozložení nákladu, jako totálně. No jasné, lebo my napríklad máme v Maďarsku je 11,5 tony na ťažnej náprave, alebo teda na ktorúkoľvek nápravu je maximum 11,5. Ale pre šubodeny, vyklápače, cisterny, sila platí to, že ty si vieš zaregistrovať auto niekde, oni ti to na váhe spravia a zdvihnú ti ten limit o tonu, kvôli tomu, že ja keď by som musel dať plné brzdy a mám naloženú pšenicu, ktorá je, máš takýto náves, ale tá pšenica je na takejto výške iba toho celého návesu, lebo je ťažká a není veľká, tak sa ti to všetko nasunie dopredu. A nieraz sa mi stalo, hlavne v začiatkoch, že zaprvé aj to nakladanie je vlastne také, že hej, on keď ti to sype tá váha, ty máš tie váhy, alebo máme tie váhy v autách, ale im proste trvá, kým si to naozaj ustáli tú váhu. A musí byť na rovince hlavne. A musíš byť hlavne na rovine, lebo už keď si trošku v jame alebo niekde, už to není ono. A tam ti vlastne, to je ten problém, že z začiatku ja napríklad, vždy som dôveroval chlapom, čo to nakladajú, lebo vedia, že 3 lyžice na predok, 4 do stredu, 4 na zadok, hej. A väčšinou im to vyšlo. Jo.
Hej, ale stalo sa aj mne, že buď som mal už rovno na predku, hej, tak potom robíš to, že nájdeš si kopček, zastaneš, z piatočka plné brzdy, posunie sa ti to dozadu. No ale zase druhý prípad je aj to, že ideš dole kopcom, hej, a aj keď máš len z 30-ky, 40-ky nejakej dedine, ja neviem, to nemáš ako... To je jedno, vchádzaš do dediny, hej, máš tam dole kopec, na križovatke niekto ti tam behne proste a brzdíš čo je len z tej 40-ky, tých 40 tón, ty dáš plné brzdy, to sa ti nasunie dopredu a odchádzal si z nakladky, ja neviem, 10,5 tóny na ťažnej, prídeš na rovinku, zabrzdíš, odvážiš si to a zrazu tam máš 13,5, 14. Ty kokos, no. A pak potom, sa dohaduj, že? No nie, potom si musíš nájsť kopček, ktorý je vlastne takto, cúvať a plné brzdy zase dozadu. Čiže všetko, čo máš na palubovke, ide na zem. A dobře, a proč tam teda nemáte něco, aby vám to jako to by mať ako. zastavilo? Nemáš jako... to mať ako, lebo ty máš vpredu čelo. No. To čelo je takto je čelo a takto je plachta. Áno. A pod tým je tá posuvná podlaha. To sú vlastne 7 segmentov po 3. No. On sa to takto posúva, že vlastne keď idú von, tak idú všetky. Ale keď idú naspäť, tak ide jedna, druhá a tak, vieš, že sa... No a tým pádom vlastne, ako je tá plachta zaťažená, tak ona ťahá to čelo a tým pádom ti to celé posúva von. Takže ty tam nemáš mať, kde ako je v cisternách, že máš, hej, bum, bum, bum. Tu to nemáš ako mať. Čiže proste bohužiaľ, musíš na to dávať pozor, akože je to zase druhá vec, hej, v tomto. Ale, čiže naspäť vlastne k tomu, ja neviem točiť týždenné vlogy, lebo proste 8 a dovidenia. No jasne, no. Hej, alebo možno 10. Keď naozaj preženiem, tak ich bude 12. Tak ty to ale som skončil, vieš, to je. Zase, no, a to sa teraz snažím, že presne to, že ja keď budem sa chcieť vykecať z niečoho, mimo podcastov, tak natočím proste nejaký denný, dvojdenný vlog, niečo. Áno. A vtedy to dám von. Čiže ja to budem mať, že strašne nepravidelné, lebo tá moja robota je tak repetitívna, že to nie je možné proste robiť takto. To určite, no, ty kokos. Čiže je to dobré. A kam by si sa teda máš Grécko? Do Řecka bych se chtěla. Kolikrát jsem jako mluvila s týpkama, co jako tam jezdí, víš, nebo toto a jako to Řecko si říkám, ty vole, že by nebylo jako na škodu vyzkoušet. Okay. Ale nechtěla bych tam jako jezdit pravidelně. Ty si bola ešte aj, vlastne to si robila v bývalej firme, zobrala si dovolenku a išla si Škandináviu. Jo, do Švédska, no, hej, děcka. Já vám říkám, že mi se líbilo ve Švédsku, tam se mě líbilo. Hej, ale pro mě ta cesta byla strašně zdlouhavá. Já jsem normálně, tam jsem se těšila hrozně do toho Švédska, takže mi to tak nepřišlo. A my, jak jsme jeli vole z toho Švédska, no já jsem měla totální depku. Ty šel po dvojke, či ste šli dvakrát? Já šel jako sa mnou, jako byl ve svém kamionu, jo. Ale se šéfem prostě, pro koho teď jezdím, tak s tím jsem měla vlastně tu Švédsko. Hej, ne, já jsem se zdechnul cestu zpátky, víš, protože tam už nebylo takové to, že si máš na něco těšit, tak prostě ti to, to bylo strašné. Mě to Polsko, jo, tam se jezdí z Polska prostě a ty kokos, ne. Já kdyby mě postavil do Švédska, OK, ale tak, jak mě nebaví, to prostě už všetci ví, mě nebaví se vracet do Česka. Mě vadí Česká republika, jakože tady, jak se to, ty většinu času stojíš. Hej, začíná se, ne, že by mě vadilo, že se začíná brzo. Hej, mně sere to, že oni mají normálně úplně komunistické časy, vole, oni zavírají ve 2. Co ty chceš stihnout vůbec za ten den jako udělat, nebo toto, jo? V té Itálii se mi to líbí, protože začínají o 8:30. Ano, mají tam takovou tu 2hodinovou pauzičku, ale oni dělají třeba do 6 do večera. Takže ty si to prostě, jakože jak kde, ale prostě dělají dlouho, jo. Takže ty prostě reálně stihneš, hej, my jsme třeba jezdili nakládat tu dlažbu. Hej, ty jsi měl třeba 8 nakládek. Že Sassuolo, toto no. Tak ty jsi prostě stihl třeba 6 nakládek za den. No jasné. A teď si vem, v Česku kde? Teď nemá šancu. Jako tady stihneš jednu nakládku, asi ještě si tleskáš, vole. Že si ho vyložit a naložit, jako víš. Mne vlastne tiež Pája, druhý kamoš, ten chodí na tandeme. No. A ten tiež teraz, že v Pozni bol včera, či predvčerom. Včera išiel domov, dal sprchu a išiel na víkend, lebo však budúci týždeň má o deň menej. Jo, tak teraz išiel akože že sa dohodol so šéfom. A tiež v Pozni, že strašne dlho, že čakal, tam že to u Rudné a tady toto, jakože tam, když chceš jet do Plzně, ty kokos, tak jen z Prahy, Rudná, toto, Konečná, Brno. Hej, já jsem musela normálně, já jsem byla nakládat teďkom Ždírec nad Doubravou. Hej, ty bys normálně sjel tam, napojil by se z Úrosic, si v Brně a jedeš dom a úplně pohodička. Hej, podle mě bys byl třeba za 1,5 hodiny doma.
Hej, ale tím, jak to Brno stojí, tak já jsem jela na Svitavy. Hej, já než jsem se protrckala na ty Svitavy, než jsem dojela ze Svitavy. Hej, ty vole, ty kokot. Já tady normálně úplně nechápu to. Fakt, já nerada se sem vracím. Jako. To Brno je... Brno je konečná prostě. Nejvíc nepochopíš to, že oni tam vlastně rozšíří pruhy a oni je teď celé zlikvidovali, protože dělají Dajú ten most, ešte potom tam ďalšie, alebo niečo, no. Neviem, nebol som tam dlho a... Ne, hej, vyhýbej sa obloukem, Ráko. A našťastie ani... Vlastne aj teraz však idem síce Nemecko, a idem Taliansko, Nemecko, Taliansko. No. Takže tam sa do Česka tiež nepozriem. Já jsem říkala třeba teďkom v létě, že budu jakoby jezdit normálně. Já ale nemám, myslím, slovenskou krabičku, já musím říct spájovat pořídit. Ale normálně, že budu Nemáte jezdit... Eurovac? No, ale mi to. Já tam mám jenom českou krabičku a pak mám telepas. Aha. Takže, a pak tam má vlastně jakoby aj slovinskou tam má, myslím, nebo ano, toto, slovenská ale je darská je tam samostatná. malá, no, ale jako já nemám jakože jinčí tu. A on říkal, že právě pořeší jakože na všechno, víš, jakože jak máš tu jednu. No tak tam je asi, takto ja neviem, ale Eurovac viem, že toto má už na všetky. Jo. A sa mi zdá, že od budúceho roka už aj Slovinsko bude v Eurovacu. Jo, oni už to tak mají, Takisto. no. Můj tata má jenom jednu krabičku, ne taká malá, kam on má úplně na všechno. No, ale já ji ještě nemám, no. A já právě, že se chci úplně vyhnout Vídni, Mikulov u nás v Česku. Ty vole, tam v létě strávíš půl dne. Mikulov. Tož Mikulov je kousek, když jedem vlastně mi do Itálie, tak vlastně ta hranice, okej. jakože u nás, víš co toto. Okej, taďal som nikdy nešiel. Hlavně tam má nejezdí v létě. No, tak víš, dovolenky, no. Ty vlastně, když jedeš z Vídně a kdyby na Česko, na Brno, tak ty jedeš přes Mikulov vlastně, víš okej. co, když bys jel z Vídně. No ale já jsem řekla v létě to normálně budu dělat tak, že pojedu normálně na Bratislavu a tam asi prošmíkám hento, protože... A to ti prejde vzhľadom na kilometre navyše času to? Hej, ono je to na stejno docela. A jestli ne na stejno, tak je to třeba o 10-20 km jako delší přes Slovensko, bych řekla. Jako nebude tam taky velký rozdíl, ale hlavně se vyhneš Mikulovu a vyhneš se Vídní. Jo, protože před Vídní vlastně zatáčíš na Bratislavu, že jo. No ale cez Viedeň ideš aj tak? Nejdeš. No ideš tou druhou vetvou Viedne. Za Švechatom, na tak Švechate ano, jako by hned na začátku akože Vídně áno. se dáváš doprava, Hej, víš, jakože ale nejdeš už no, přes jasné, to, nejdeš jako, přes jo, ten most, takže to tam dodělal, jako, ty kokos, mě stačí, tak když to máme hej. třeba do Znojma, víš, tak už musíš vlastně absolvovat tu Vídeň a Okay. ty kokos, jakože barzdě je to fakt, ne, já, prostě já bych úplně to nechci už, nebo ne, že nechci jezdit, já prostě jako ještě budu jezdit. Ja som si teraz povedal na ten budúci týždeň, že mi to tak akože relatívne dobre vychádza, že keď vyložím Benátky útorok ráno, tak akým naložím, akým prídem do Nemecka, tak už bude večer. No. A v noci sa až dotiahnem na vykladku, vyložím, zase sa presuniem na nakladku, to mám asi 100 kilometrov. No. A potom budem začínať vlastne ráno o nejakej 9:00, No. čiže už všetci budú v robote. No. Naložím a kým všetci pôjdu z roboty, tak už sa vrátim minimálne niekde na Vilách alebo tak nejako podobne. Čiže... No tak já vlastně vyjedu v nedělu večer a to vlastně v úterý ráno složím Turín a jsem zvědavá, kdo jedu domů. Nakladku ještě nemám. To zase máte vy lepší. Vy máte to som akorát že chcel máte povedať. jako týdenní, už víš dopředu, ty si můžeš skrz to naplánovat všechno. Já si nemůžu plánovat nic. Ty reálně si nemůžeš plánovat nic. No a ja si viem naplánovať, že počas toho, ako som v robote, tak mám 3,5 hodiny čas, že idem sa do Benátok povoziť na loďkách. Tak to už se mi hodně dlouho nestalo. Abych šla do Benátek se povozit, na loďce. Dá sa to. Akože nie, Jako nie já se vždy. stavím třeba k moři, jo, že když fakt jedu Toto na ten máš ty výhodu, my nikde k moru nechodíme. Nikde. Ale jak to, že než, jak ty můžeš jít reálně tam, jak je Bibione a tady toto, tak tam se dá kamionem do Latisany. Úplně No, nádherně. to už je, vieš, zachádzka zase. No a co, 20 kilometrů, kámo? Ježíš. A kedy? Vieš, kedy? Ale, to je to, že... ale kdyby si jel trochu později dom, tak kedy se dá. Počkaj, akože dá sa to. Presne, my máme napríklad tú slobodu v tom, že my Záleží nemusíme na tom. vyložiť v piatok. Jo. Nám stačí, keď vyložíme pondelok ráno. Čiže v princípe, keď skončím že som v piatok na obed naložený, Ano, tak můžeš jít moc. tak ja môžem spokojne ostať v Taliansku Ano. a v sobotu, ja neviem, večer o 6:00, tak aby som do rána do 6:00, kým začnú zákazy, nedeľné prišiel domov, tak som v pohode. Čiže ja si viem vlastne, v princípe si viem
2 týždne... Počkej, v Rakousku nemůžeš jet, ale po 3 hodině odpoledne v sobotu. Ale v noci môžeš, nie? A naspäť chodíme cez Slovinsko, takže to je jedno. No, jako prostě ty v sobotu vlastně musíš dojet do 3 hodin, musíš jet jako na Mikulu, musíš dojet prostě do Česka nebo do jiné země. Prostě v sobotu to platí celý rok, že prostě v sobotu nemůžeš jet po 3 hodině. Neviem, vidíš, a toto zase my cez víkendy nerobíme, čiže ja tieto víkendové, vieš, akože, a keď sa to náhodou stane, tak neviem, my akože najhoršie, čo je, takže končíme v sobotu ráno, že prídeš domov, a to zabavíme, že ráno o 6, hej. Jo. Alebo tak, že... Jako já jsem teď taky docela často jezdila, ty kokos, jako jsem dojela hen v sobotu nebo toto, ale stalo se mi, že jsem tady dojela ve čtvrtek nebo tak, ale to jsem dojela večer nebo to, ale jako většinu času v pátek prostě jako dojedeš, jo, nebo tak, ale říkám ti, no jako u Ramu jako byla pohodička, když tam byla Dája, no, co ti budu jako. Tam... Dobre, a prečo si odtiaľ odišla? Tak ako dlho si tam bola? Byla jsem tam 2,5 roku vlastně. Okay. A tam nešlo jako, že o to, že to šlo tam celkově se to tam začalo hrozně. Ja chcem presne ten myšlienkový pochod, že... Myšlienkový pochod, prostě už jsme jako hodně dlouho vnímali to. Lebo zároveň, počkaj, to sa ešte vrátim, ja som s tým začal, že bola si pri firme, kde, koľko ste mali aut? To GD Trans, kde jsem začínala, tak on měl, myslím, 5 kamionů. Nie, teraz v Rame, iba čo si v Rame 3. No. 3 kamiony vlastně. Já vždycky chodím do takých malých firm. A to je to, že to si bola ty, otec a niekto, hej? Ľudia, no. No a to je to, že vlastne keď ste tam boli s otcom, tak vieš, že to bola akože taká kvázi rodinná firma, keď tam tak povedať. My jsme všude spolu, kámo. No, veď to je to, vieš, On že... vždycky říká, že jsou jeho koule u nohy, vole. Jo, jako hej, my chodíme vlastně do tady takových malých firm, protože jako na jednu stranu ono to jako je na prd, jo, protože prostě v té malé firmě nemáš takové jakoby možnosti, jako když to tak řeknu, že hodně se hledí na peníze, jo, musíš prostě, jo. Takže prostě nevím, jako jako v hodně věcech si jako takový jako omezený tady v tomto, že prostě nemůžou moc třeba, víš, že většinou jsou pod špedicou, neřídijou si to sami, jo, takže jsou pod nějakou špedicou, takže kdyby nemají to slovo tam v té firmě nebo tak. Třeba i u GD Trans, jak jsem začínala, tak on zase dělal pod jedným týpkem, ten mu dával prácu a taky nemohl říct, jo, že ne prostě, nebo tady toto. Jo, teď vlastně Dája si teda to řešila jakoby sama, ale prostě taky tam zase bylo hodně věcí, jako co to třeba jako Dája ti třeba, vole, poslala tak jako 3 nakládky, jo, jednou za čas a všude zněl, vole, 24 tun a já říkám, ty poslouchej, Dájo, já můžu bez 72 tun, nebo jako co to je, jo, a teď ona hledí a říkám, já potřebuju, když mám 3 nakládky, já potřebuju vědět, jak si ten náklad rozložit, kde co nakládám, to prostě, jo, musím to vědět, jo, já to jdu zjistit, toto, poslala mi to, tak to ne, potom nějak mě to poslala. A já jí říkám, no ale já potřebuji mít na předku jako 10,5 tuny maximum. Ono ano. No je víš, to jako, hej, že... Ono je to prostě potom, to si jako nevybereš prostě asi, jako každé ty firmy mají něco. Mňa napríklad toto na tých plachtách nebavilo, že presne 2-3 nákladky, 2-3 výkladky, zberáky a tak ďalej. My nemáme tady teda. Jako Bude mať ďalší z hostí, bude vlastne kamoš, ktorý má svoju prepravu. A on robí aj dispečera, akože chalanom nedáva až také, ale on sám sebe je schopný si nadrbať 19 nakladok. Jako a i Pája, jo. Pája si třeba ve svém volném čase, jako ještě, ty s ním voláš třeba v sobotu a on vozí dřevo. Jo, že má ještě jak kdyby návěz vlastně to, že jako fakt normálně dřevo tam naskládá toto a on vozí do Rakouska dřevo v sobotu, chápeš? Jako, že prostě on taky, my ho tam třeba seřvu, jo. Tady je to jeho. Je to jeho, ale jo, ale o to nejde, víš, ale že fakt jako vidíš, že tu firmu má rád, chce to, vole, tady toto, víš co. A teď třeba, když si vezmeš, já jsem skončila u Ramu, tata taky, Dája taky, a vlastně převzal to Petr, vzal si nějakého dispečera a jako pod sebe, no a jezdí jenom ľudia. A dva kamiony mu stojí. No ja som minule videl, však to som ti aj písal, že som videl tvoju súpravu starú. A mě to furt všetci fotí, víš, kolik chodí v týdnu fotek, že vidí tu a ona tam furt stojí prostě, jo, takže já si stejně myslím, že... Ale ona bola na diaľnici, on na nej jazdil niekto, to bolo on išiel smer Taliansko. To bolo hneď za Arnoldsteinom, za hranicami. Čak, kdy to bylo, ale... Keď som ti písal, ja neviem, 2 týždne. Jo? Dozadu. Tak třeba jako někdo na to třeba sedl, jako třeba i Petr se rozhodl, víš, že na to... No ja neviem, ja som ti len, lebo vtedy sme si vlastne
To som ti písal, že tento podcast, že to poďme. Áno. A zrovna vtedy to bolo, že som stretol, alebo my sme sa mali stretnúť kde? Neviděl z náhodou jenom můj návěs. Nie, aj auto. Aj no Aj tak auto. ale on není nepřipojený k mému autu. Bol to biely Mercedes, ako viacej ti nepoviem. No, totiž Luďa má můj návěs a má vlastně u mojeho kamionu je tatův návěs, co měl, ten šedý. Teď je takto ta souprava. Okej. No nie, takto, bol to biely Mercedes, hej. Čiže áno, ja som si všimol náves a potom som pozeral biely Mercedes, tak za to som ti to len medzi rečou vtedy povedal. No ale nám sa vlastne podarilo posledné 2 týždne sa stretnúť po ceste. Ani sme sa nevideli. Já jsem tě viděla ale tak 3krát, kámo. No. No. A to chodíme tie isté Já jsem ti vlastně napsala, už jsem tě viděla po 3. Ano. A viděla jsem tě v tunelu, ale jinak jsem tě potkala po cestě ještě potom 2krát, jakože ne v ten týden, jakože, ale tak to 2krát a já říkám, to, že ty vole, ten tam zase telefonoval, nebudu mu ani psát, víš co. Ale jako viděla jsem tě, já totiž poznám tvé auto a teď jsem viděla vlastně, vy máte víc tady těch. 4 už. No, protože já Máme jsem 4. viděla, já jsem hleděla právě, že na DNB, ne, a vidím jakože ten Megatron, jak ty tomu říkáš, a neseděl v tom ty právě, tak říkám, že už máte asi víc. Máme 4, s tým, že 3 sú pod Šubodenom, No. jeden je pod Plachtou a pod Šubodenom sú vlastne 2 totožné, to je môj a Rasťov, ale Rasťov má už vlastne spravené, že tie hviezdičky má polepené, myslím iba na, má hviezdy polepené na spolujazdcovej strane a Boris má zrkadlá. Aha. On chcel so zrkadlami, tak má so zrkadlami a tak ja to týznem asi tým pádom. Aj keď možno už vlastne v dobe, keď toto bude vychádzať, tak to už bude. No, povedz. Pôjdu polepy. Polepy, jo? No. A jaké jsou plány? Jako taky nějaké ty hvězdy, nebo? Nie. Ja ti to nepoviem ešte, lebo ak sa to náhodou nestihne zrealizovať, tak to nepoviem. No. Lebo nechcem, aby mi to takto ukradol, keby náhodou, Okay, ale ukážem nevadí, ti my to. si počkáme. Ukážem ti to. A to potom bude na nerozpoznať. Akože budeš vedieť, že toto som ja. Jo, OK. Takže jo. Jako je mě to- Pája taky slíbil, no, že mě nechá udělat. No a to je to, nějaké že ty máš teraz vlastne však biely kamión, čierny náves, vieš, a to ako koľko takých skány, čo máš, ty vieš, prídeš na parkovisko, Áno. tak si tam môžete honiť do kríža, že máte to isté, vieš. No já si ho nemám. Ale jako chápu, jako myslíš, ale jo, jako ta Scania je neroznat. Nám sa teraz s Peťom v piatok ráno sme boli na Frame, robili sme pauzu a na stojanoch boli proste 4 rôzne firmy vedľa seba, ale 4 totožné Volva a 4 totožné návesy. Jediné, čím sa to líšilo, bolo vlastne popis firmy na dverách. Jo. Já třeba mám vlastně tu super verzi vlastně té Scania, takže já mám tady vlastně pod logem Scania mám napsané super. No a tak... Ale to má jako hodně, já už jsem potkala vieš. strašně moc tady těch super Scania, jakoby víš co, a ještě s černým návesem a toto, já říkám, ty to fakt jako nikdo mě nepozná, já jsem v totálním utajení, ale víš co. Jako zase dobré to, že když uděláš někde nějaký průšvih, hej, já jsem předtím vlastně napálila do borky ze zadu, ne, v Hradišti, hej, mě jenom chodili fotky, kamo, co tam děláš, co se ti stalo, ne? A já říkám, jaj, máma, jo. No ale... ja som mal takto, a to mi tiež prišla fotka, to sa mi pred Milánom, sa mi v zápche, Talian viebol predo mňa Jsme taky na Focuse. Na Focuse, tak som ho trošku potlačil. Ja som nemal nič. 2 škrabance, akože Kamion nemá, vole. tisíčka šmirglík iba, vieš, prestrekol som to, nič nebolo poznať. A on takto vtlačený celý náraz niekto. Hej, já jsem tak jednou na Ale počkaj, normálne aj policajt dal za vinu jemu, on zaplatil pokutu a vlastne to išlo aj z jeho poistky, však len z jeho poistky, lebo tak ja som nemal, my sme to ani neriešili. A jediné, čo mi pomohlo, bolo to, že v momente, ako sa to stalo, lebo nemám kameru, a keď už si ju plánujem 3 mesiace kúpiť, tak ale bacha na Rakušáky, tam je to zakázané. ale nemám ju, no. A tak Na to zase chodí spolupráce mě. Už několika ta kamera chcou mě dát. Hej. No. Ale já to nechci skrz ty Rakušaky, kamo, tam je tak pošli ich na mňa. tam je 10 000 euro pokuta, kamo, když v Rakousku tě uvidí, že natáčíš celou dobu jako to video, jako že máš tu kameru zaplu. Tam je to pod zákonem, pod A autorským. tak dobre, ale ty spolupráce pošli mňa. Hej, Hej, keby náhodou kamerky nejaké není problém, ja sa teraz rozhodujem, nejakú si chcem pohľadať, čiže šup a poviem to zase aj tu, už som to vravel aj Máriovi, prišla mi spolupráca, že online kasíno. Akože a za relatívne dobré peniažky, hej, že ešte keď k tomu takže vieš, ako nebudeš mať čo robiť, tak si poťuka. Já bych potřebovala spolupráci na boty, jo. Kdybyste to, já furt, teď jsem taky nejela kolem Freeportu, kamo, a já, že jdu si koupit plávky. A víš, tak jdu zase s botama.
A já říkám, já už to jedu. Já už normálně nikam nebudu chodit, ne. Nie, ale mám toto, tú kameru chcem, ale zachránilo ma to, že vlastne v momente, ako sa to stalo, tak som chytil telefón a odfotil som takto fotku, že kde je ona, kde som ja. A bolo krásne vidno, ako on proste bol ešte vlastne 3/4 auta vo svojom pruhu, v tom pravom. A to som ukázal policajtovi a on, OK. Jo, tak to se divím. Mně se zase stalo, mně se také staly 2 nehody, jo. Ale to jsem začínala jezdit a já stojím na telepasu a přede mnou vlastně kamionu se neotevřela závora. A on začal strašně rychle couvat na mě. A teď já říkám, ty kokos, a teď už jsme byli všetci jako v té koleji, ne? No a za mnou já se dívám do zrcátek rychle. Osobáka nevidíš? Hej, no tam byla dodávka. Tam byla aj tak, aj tá je ušia ako ty, vieš? Jo, ale to bylo zrovna slunko, bylo takým stylem, že ani stín neviděl, nic. A teď já se rozlínu a teď on na mě fakt cůval jako rychle, ne? Tak já jsem začala rychle cůvat a to jenom slyším, že tut. Hej, já se podívám na zrcátka, vole, borec úplně skřivený. S tou kapotou, víš, to úplně srulovanou prostě. A já, že, hej, ale ten týpek měl slepené všechny zrcátka. Izolepu, já říkám, no tak. To je jasné, Itálio, prostě úplně dobitou dodávku, vole. A já mu ještě stroluju kapotu, ty kokos. To byla úplná třešička na dortu, ale tak jako vyřešili jsme to. No a druhé vlastně, co se mi stalo, tak bylo za Milánem. Tam, jak jsou ty telepasy, jakože jako jak už si za Milánem, jako když jedeš už směr, jako Bergamo a tam. Okay. No, tak prostě ty sú veľké. Tam to vie byť zaujímavé. No a teď tam si to z těch strašně moc telepasů dává do těch 4 pruhů. No a já jsem jela vlastně tak, že jsem předjížděla kamion. No a Borka, to se jako stalo tak z klakson, vole, trůbí, jak to a předek, ne, jako sundaný, vole. A já říkám, tak co na mě trůbíš? A ona, že jsem to udělala já, že ať zastavím, ne. Tak já jsem zastavila, já jí říkám, a jak se to jako stalo, ne? A ona mě říká, že jsem byla ve 3. pruhu, že jsem předjížděla a že jsem vlastně, že jsem se pak zařazovala do 2. pruhu a že jsem mu návěsem vzala ten předek. Jenomže to si v takém šoku, jo, ještě když začínáš jezdit, jako teda by se mi to nestalo, tak já říkám, OK, teda no, jako udělala jsem ze sebe asi šaška, tyhle to si musela říkat, OK, no. Tak to vyhrála, víš co. No ale nevěřím tomu, že tak bylo, protože v tom 3. pruhu je zákaz. Ty nemůžeš jet v těch 2 levých pruhách, tam jsou zákazy, ty máš 2 pruhy na předjíždění kamionu, máš prostě pravý. No a ona mě řekla, že to bylo taky stylem, ale já věřím tomu, že Taliánka za mnou chtěla sjet potom za chvíli, no a dávala se do pruhu, takže škrkla prostě o můj návěs. Ale taky říkám na návěsu, já jsem neměla absolutně nic a Borko pes nemalovaný předek, vole. Víš co, a to je to, vieš, že dokáž to potom, vieš, že nedokážeš. Akože dokážeš to presne na tom, že ty nemáš nič, vieš. Že sa tomu, ale zároveň áno, je to možné, lebo zase ty to ani necítiš tebe, keď vieš, máš naložených 24 tón na návese a ty keď niečo takéto, mne sa akože návesom sa mi to nestalo, ja akože mám keď tak, ja rozbíjam svetlá, keď tak, ale to je, no ale to je presne, počkaj, lenže ja ich rozbíjam v rohožníku napríklad, hej, kde cúvaš na tie šneky, kde to vykladáš a tam sú proste tak strašne vysoko, a zároveň tam ani až tak dobre nevidíš, že pokade cúvnuť môžeš. Čiže tam ja si vlastne sklopím ten kryt, čo je na svetla a ja len sa dotlačím a len tým krytom pukne to svetlo, hej. No, čiže ja som minule spravil, takže som si kúpil 2 kryty ľavé, 2 pravé. Do zásoby. Jasné. Vieš, a keď náhodou, tak iba pozriem, je iba puknutý, dobre. Vieš, a už keď náhodou, že sa pukne ešte viacej, a možno tak chytím, prešrobujem, hotovo, hej. Hej, já jsem tak furt ztrácela víčka od ADBlučka, furt. Hej, toto furt. A teď já jsem se teď úplně nachytala, ne. Hej, ještě, že Scania normálně to víčko má jakoby, že ho odděláš, ale ono furt drží. No ale hej, to furt byla, se furt ztrácela víčka od ADBlučka. A teď jsem taky jela právě, že s otevřenýma dojedu doma, já že mám dost, kamo, to je úplně co na tohle dělá. Mne sa minule podarilo, prešiel som asi 100 km s otvorenou nádržou. Zabudol som sa, proste dal som pištol, išiel som zaplatiť a absolútne, neviem, ale viečka na ADBlučka, počúvaj, pošlem ti link, no neviem si to, a majú aj na Scaniu, ale tak už to nepotrebuješ, ale... To kúpiš aj v Itálii, víš, kolikrát si tam musela kupovať víčko na ADBlu. No ja som, akože reálne som ho stratil v DMBčku raz. No. Tak to je wow. Počkaj, lenže vieš prečo? No. Ja mám kryty na nádržiach. Jo, takže to ti nespadne. Čiže mne to spadlo medzi nádrž a ten kryt. Jo, tak to ja ne, no. Ale a naposledy, alebo nie že naposledy, ale to si pamätám, išiel som nakladať po Slovensku niekde a v Martine máš 5 semaforov alebo koľko. No. A neviem prečo na tom poslednom som stál a mne zrazu trklo, že
Ty kokot, AD-blúčko. Vystúpil som vonku, pozerám, otvorené. Tak som strčil hlavu pod náves, pozerám, je tam, dobre. Ty kokos, hej, toto. Já, když jsem byla malá, tak jsem furt ztrácela klíčky, ty kokos. Kolikrát jsem ztratila klíče, to mé mama by to, a ona mě furt za to úplně nadávala, víš co. To jsem ztrácela klíčky a teď furt ztrácím víčka od AD-Blue, to teda už skončilo, teď díky tomu, že jsou na skány, ale hej, to furt bylo, jenom v Itálii, zase nemám AD-Blue, víčko, ty já zase jsem musela jít koupit a toto. No. Takže jo, hej, a nejvíc, hej, já jsem, ještě jako co ztrácím víc jak víčko na AD-Blue, tak jsou razítka, kámo. Hej, razítko, to je můj věčný problém, vole. Furt, hej, u rámu jsem snad 5 razítek musela kupovat. Já jsem furt někde zapomněla razítka. Ja keď tak rozmýšľam, tak asi 2 alebo 3. A dajme tomu, že tak 3-krát som si vypýtal tú istú robotu, lebo som vedel, kde som ho zabudol. Tak ty máš dobré to, že jezdíš akože... A to bolo ešte nie, to bolo predtým. Teraz my máme už cemerky, keď niekde vypisujeme, tak máme pretlačené, čiže tam ho nepotrebujem. A jediné, kde vlastne nosíme razítko, tak je San Vito a on ti ho vždycky vrá, alebo ty mu ho odozdáš, keď prídeš, všetko plné a odozdáva ti to s papiermi naspäť, takže teraz je to v pohode, no ale hej, tie razítka. Lebo to je vec, ktorú ti vlastne, hej, že bum, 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 dovidenia. No, ale ja to vždycky potom... bum, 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 pak podepisuju, takže vole razítko odložím a už jdu bez razítka, víš co? Takže já jsem na razítka úplný magor, ty kokos, jo. A teď tam už se jako nevrátíš, a hlavně já mám, vole, paměť jak Dory. Já jenom nezapomenu, kde jsem byla. Já tak těž, no. A nejhorší je to, že to razítko pak už třeba jako týden nepoužíváš. No vůbec, jako už nedohledáš razítko v životě. No tak to vůbec, ale vieš, a ty, že ho nepoužiješ, alebo nepoužiješ ho aj mesiac. Ano. A potom ty máš myšlienku stále v hlave, že to razítko je v tom šuplíku. Není. Ani hovno. Ej, ale co třeba můžu říct, jako v životě jsem třeba nestratila kartu nebo něco takového, nebo telefon. Ani telefon. Jako zapalovače hodně toto, tak to jsou čorky, nebo kradu průpisky furt. Víš, já furt mám nové průpisky. Ja vždycky poviem, ja keď nájdem nejakú dobrú, lebo to je akože problém. Máš dobré pera a zlé pera. Jo. Hej? A keď nájdem niekde nejakú dobrú a vidím, že tam majú 3-4, tak im poviem, že reku, môžem? To prostě poznáš, tak pak se ti s ním píše. Áno. Já nemám ráda ty tenké, ty úplně nenávidím. Tie úplne najtenšie sú zlé a tie úplne najhrubšie sú, musí byť také... Úplně akorát. A já vždycky, jak tím perem píšu, tak já se vždycky dívám, jestli někdo sleduje. Víš? A já potom... Malý kleptoman. No, jako propisky ty má, no. Jako... Nekoupíš si prostě. Hej, já nevím, kdy jsem naposledy koupila propisky. Pero. Já nekupuju. Ne. Nikdy, hej, naposledy ve škole. Tak my akože dostávame, však alebo máme teda na firme, že prídeš, zobereš si, keď náhodou nemáš, tak samozrejme. Ale... Ja prostě vždycky ukradnu, víš co, niekde. Počkaj, ja som raz dostal v Kelheime na nakladke. To bolo pred Vianocami. Taký oný, že poslal, akože jeden balík poslal šéfovi do kancelárie a druhý dal mne. A boli tam také pera, ale tie, čo oni majú tú atramentovú tuhu, takú tú hrubú. A toto normálne kovové pero, pekne v krabičke, boli tam 2. Akože toto, a to som povedal, že dobre, toto si tu odložím. To si odložím. No. A doteraz som to pero nepoužil, ale mám ho odložené, že keď raz náhodou bude taká príležitosť. Jak budeš na svatbě podepisovat. No, napríklad, no. Áno. No, takže tak. Koľko máme hodín? Máme 4. 4 hoďky, ty vole, tak co teď? Poďme na otázky od fanúšikov, čo prišli. Ježiš, kamo, to taky, ale bude ešte na dlouho. No ja viem, veď práve. Tak poďme. A to sa tebe som ich posielal, na môj telefón sa to natáča. Takže počkej. Tam si to poslal? Jo, tady. Na iMessage. No tak poďme, počkaj. Budeme to takové trochu ve stručnosti. Ve stručnosti, takže X-Mejko sa pýta, že aké boli začiatky, ako si na to celé zvykla a čo bolo to najhoršie na psychiku? Hej, jako začátek na kamionu, jako, když se nebudeme bavit, to už jsme probrali. Nie, jako to už úplně, poďme len k tej psychickej stránke veci asi, lebo to jsme dali hneď na začátku. No, jakože takhle, jako, když jsem začínala fakt jezdit úplně sama, jsem vlastně začátek na kamionu bylo tak, že jsem jezdila statu 2 týdny. To jsme vydrželi jenom 2 týdny, měli jsme jezdit 3, ale pak nám už po druhém týdnu začalo prcat, tak jsem šla jezdit sama. No a vlastně ten první týden on říká tata, že tomu šéfovi Gábinovi, ne, říká, hej, dej jí prostě na rozjezd, když jede sama, ještě neumí couvat toto, dej jí prostě na kládku do Itálie, protože tam se jezdilo i Švýcarsko.
a nakládku celonáklad z Itálie, víš co, do Česka, ať si to otrká, naučí se cůvat, toto, jo. Ty kokos, hej. Tak moje první točka, vole, bylo švýcarské. A jela jsem ze Švýcarska do Itálie a tam jsem měla 8 nakládek. Ale zase, vieš, na tomto presne sa naučíš, vieš, Jo. to je to. Já za to jsem doteďka ráda, protože vlastně, když máš to peklo na začátku, tak pak už jenom tak něco nepřekvapí. Vieš, napríklad môj oco ani nevedel, že si robím vodičák. A dozvedel sa to. A som mu teda sa mu priznal, keď som v Pandorfe čakal na nakládku. Prvý deň večer. Lebo som prišiel ráno na firmu, papiere, hej, všetko a tak ďalej. A v Pandorfe som prvýkrát nakladal. A večer už bolo toto. A však samozrejme, keď ti voláš do zahraničia, tak ti to vyzvania inak. Jo, no. A on, že kde si? A ja vravím, reku, dobre už. Lebo celý deň, on mi akože volal mi párkrát počas toho dňa a vravím mu, reku, oco, nemám teraz dáčo, že večer ti zavolám. No. Tak už potom bolo. A tiež som mal také, že sa, akože on mi tedy, už potom si povedal, že poradí mi, že, že keď dáčo, že mu mám zavolať a takto. Ale tiež som mal... Hej, můj tato mě jako třeba... Tiež som mal také. Ideš nás už vyhodiť? 20 minút potrebujeme? No, dobre. Třeba vlastně, jako můj tata mi hodně pomohl, jako brutálně třeba na tom kamionu. A mě jako on mě ze začátku ano. jako totálně mě posílal trasy, kam má jet, protože v té Itálii to fakt nejprehy. No. Já jsem si jednou odhodlala jet podle vlastní osy, ty kokos, to bylo, hej, to byla no ne, z výkládky to bylo 7 kilometrů na naklad. Hej, já jsem se dostala také prdela, že to bys na mě nevěřil, víš co. No, takže asi také začátky, no a na psychiku jako... Tak začátky byly. Já jsem vlastně na začátek proto jezdila vlastně týden v práci, týden doma. Mm-hmm. Takže já jsem si vždycky dala takový ten čas to rozdýchat. No, okay. Jo? Ale prostě, no na začátku bych nechtěla jezdit celý měsíc, jakoby takto, jak jezdím teď. By ti nové prclo, fakt, to ne. No ja som napríklad na začiatku, ja som dokázal šoferovať veľa, ja som vozil osobné transfery letiska na osobáku a mne nerobilo problému otočiť 3-krát za deň Zvolen Viedeň. Ale na kamióne som mal akože po 4,5 na začiatku, že dosť. Čiže to bolo tak. No, musíme prejsť rýchlo, lebo však vlastne Mário už odchádza, keďže sme u ňoho Jo, dielni. chudák, no. Takže musíme ísť rýchlo. Takže poďme, že čo te primielo začít kamionem, sa pýta Kája 99. To sme odpovedali, to vieme. No. A jak je to ve vztahu a vzájemném respektu a toleranci, že nejsi doma? Ty kokos, hej děcka, jako to je... Jako znám hodně znám tolik případů, co se rozvedli skrz to, že jezdil jako týpek na kamionu a tady toto. Dokonce znám případy, co týpci na kamionu postavili barák, vola, došli dom a až ho postavili, tak už měli vyměněné zámky a už se nedostali dom. Okay. Jo. Jako je strašně moc takových případů, ale hej, jako ty vztahy jsou, musíš si prostě umět vybrat, jako asi tak ti to řeknu. Jako je to fakt o totálně brutálním respektu. Já bych třeba nemohla si najít partnerku, dám příklad, co je zdravotní sestra. Hej, my bychom v životě neskorigovali náš vztah, jako čas na sebe, jako to by nešlo, jo. Takže ona prostě robí víkendy, no. Mě třeba jako, já si jako nehledám, že bych si jako hledala partnery, že prostě já si jdu hledat někoho. Hej, mi to vždycky došlo tak nějak samo do cesty. Stane sa, presne. Jo, jako prostě, když to nehledáš, tak to zrovna přijdeš, jak to znáš. Takže já jsem si nehledala, ale jako dívám se hodně na to, co ten člověk dělá a jestli to půjde. Protože já si té práce nemíním teď vzdát. No, a jako ne. Kvôli nikomu, proste, takže tak. Čiže musíš mať šťastnú ruku pri výbere. Aké máš vzdelanie, sa pýta Tom. Tome, tak to si sedni, protože já jsem vyučená kadeřnica. OK. Jo, takže kadeřnica, byla jsem rok na hotelovce, to jsem teda vzdala, protože v tu chvíli se mi nechtělo fakt učit, ty vole, víc. Takže snažila jsem se vyučit na hotelnictví, ale ne, jsem kadeřnica. Biker Pospexa, že prečo sa cítíš jako kluk? Oh my god, no nevím. Hej, jako děcka, já už jsem to tak měla odaživá. Hej, moje mamka, mami, jestli to sleduješ, jo. Tak, jasné, že si to pozrie, to si mi vravila, že sleduje všetko od teba. Jo, to je mega moje největší faninka. Ale ona mě třeba, já jsem brečívala, ona mě do školky dávala šaty, já jsem brečela, já už od jak, že, nebo tak jak holky si s panenkama, toto mě mamka koupila, vole. Potřebujem tvoje heslo. Mě mamka koupila panenku, kamo ta panenka hned letěla z kočáru, vole, a já jsem jezdila v tom kočáru, chápeš, vole, děcka vozili mě v tom kočáru, ne tu panenu. Jo, takže mamka ze mě byla hotová, už asi věděla, že není něco úplně OK, vole, víš co. No a prostě, nevím, mám to tak rád, jako můžu vám říct, že v životě bych se nepřeoperovala, já jsem prostě ráda tak, jak jsem. Jo, mě to úplně vyhovuje a jako mým partnerům to taky vyhovuje, jo. A nechtěla bych.
Jako jediné, co vám závidím, kamo, takže můžete čurat, kde se vám zachce, kamo. Vy reálně můžete čurat z okna, vole. Jo? Já to mám v tomto horší, takže tak. A proč si neuděláš kamion hezký, nebo to máš v plánu, sa pýta niečo, čo neviem prečítať. Ale... Hej, ono s Rakušákama je problém. Jo, Taliáni to mají úplně jako na háku, co ty tam máš a tak, ale Rakušák, jak vidí, že ty máš nějak moc upravený kamion, tak on tě furt staví a furt tě kontroluje, jo, jako, tak toto je hlavně ten důvod. Jako Pája mě řekl, ať si na kamionu udělám, co chci, jo, v pohodě, ale prostě já sama nechci mít ty problémy, jako zbytečně, víš, jako. K tomuto poviem aj ja niečo a to je to, že ja nemám osobnú motiváciu, keďže to nie je môj kamión. Jo, to taky fakt. Tak povedzme si úprimne, že to, ja neviem, nerezové lípko na predok a boky stojí 1000 eur, dajme tomu. Tie svetielka stoja niečo, hej. Aj keď dobre, ja však idem dať tie polepy, tie pôjdu z môjho vrecka, to som akože ochotný, že OK, to dám. A zároveň za to nemôžem dostať žiadnu pokutu, lebo je to nálepka, kým sa dodrží, že 50% dostáva bielej, tak som s tým OK. Ale ja tam nevidím tú finančnú motiváciu toho, že prečo by som mal dať. Ty ani nevíš, na jakém kamionu potom skončíš, presne, takže ti to nemusí sedět. To je to, že za prvé ti to nemusí sedieť, za druhé ty do toho dáš 2-3 tisíc eur, dajme tomu. No. A potom ti šéf povie, že no, máš druhé auto. Alebo nie. Dobre, ono väčšinou sa to nedieje, že už keď si to auto porobíš, tak akože ho máš, hej. Ale aj tak prejde nejaký životný cyklus toho auta, dajme tomu 4 roky. No, většinou, když jezdíš mezi nároku, tak po 3 letech by ty kamiony měly měnit, jo. No, to je 3-4 roky, vieš. No, splatí sa leasing a dovidenia, hej. Čiže nevidím tu motiváciu v tomto. Takže to je za mňa. Je to tak, ale já hlavně až skrz ty Rakušáky, já tam mám světýlka nějaké, co dělal týpek přede mnou a tady toto, jo, na těch bokách, jo, a tady toto, jsou tam nějaké úpravy, ale prostě třeba teď už, jak jsou ty přední rámy na těch kamionech, hej, to totálně, už v Holandsku, to je holandský styl. to zakázali. A ono to zakázali skrz to, že máš vlastně delší ten kamion, než jako, jo, takže dohady zbytečné prostě s aj vo Švajci to je problém s tými jo, prostě to už začínajú s tým dělat problém všude. A prečo jazdíš kamionom, sa pýtal Petrik, to sme odpovedali. Ďalej, ďalší Lukáš sa pýta tiež, že prečo to je oné, prečo si, teda či plánuješ niečo na tú Scaniu. A hodně nervů na silnici ti želá. Jo, tak to budu potřebovat, no, jestli ještě budu jezdit do toho Česka. Každopádně děkuji teda, no. Je těžká autoškola na kamion C+E? Hej, děcka, nevím, jak je to teď, ale jakože hlavně je to čím dál dražší. Jako za mě to stálo, vem si, že já jsem dělala řidičák vlastně na kamion před, dám příklad, 8 lety. A jako... Ty vlastně jazdíš dvakrát toľko, čo ja? Dvakrát tak dlho. No, ale prostě před 8 rokama a ten řidičák stal 45 000, teď už stojí 65. Okay. No, možná víc 70, jo, což je u vás 3 000 euro. O 1000 euro viac. No, jako šlo to brutálně nahoru, takže vůbec jako takovou tu motivaci jako jít na ten kamion, já se ani nedivím, že ti lidi nejdou, protože jako kde máš po škole třeba hned vzít. Hej, ale na druhou stranu to zarobíš za mesiac a pol naspäť v princípe. Jasné, máš nejaké náklady a tak ďalej, ale asi je to investícia, která se ti vlastně velmi rýchlo vrátí. Jako jo, mě třeba hodně lidí aj píše třeba, tak a to se dá i upsat firmě, ne? Toto je lidi, jestli fakt budete ten kamion fakt chtět brutálně, tak toto je fakt ale poslední možnost. Zober si bezúčelák radši. Radši si ano, vemte úvěr a fakt jako, že běžte si to, normálně si to splácejte, protože vy jak se upíšete té firmě, oni s váma budou zametat. Jo, takže budou ale zase môžeš takisto spraviť to, že ty sa vždycky vieš z toho vyplatiť. Jo, tak čiže ti ty prachy, 3 mesiace sa uskromníš a ideš. Ale áno. Tak je. A či je to len toto, bol to tvoj sen řídit kamion? To si odpovedal, že vlastně náhodou se ti to stalo, že... To byla jako náhoda, že mě pak docvaklo, že to chci dělat vůbec. A kam by se ale nejdal podívat s kamionem, takže to máme to Řecko. To je to Řecko, jakože tak to já jsem byla v tom Švýcarsku, tam se mi taky líbilo, to Švédsko se mi taky líbilo, jakože ale prostě ne ta cesta, to Švédsko, to Švýcarsko. Okay, čiže nemáš také tie, lebo napríklad, a toto sa ťa ešte opýtam, keby si nerobila na plachte, čo by si chcela? Já vím, co to je. Já vím, co chcem já. Já nevím, co bych, asi mě ta plachta baví, jako, asi tak ti to řeknu. Já ani bych nepřemýšlela, že bych šla třeba, když jsem se předtím dívala po jinčí práci, jo, skrz toho Petra nebo toto, já bych třeba nešla jako na mražák. Okay. Jezdit, jo, protože za prvé ten hůkot, lidi říkají, že se na to zvykneš, jo, toto a pak, že když to nefunguje, no, tak hej, si to tak si to, no. Ale prostě mě ta plachta baví to, že já mám ráda pohyb. Jo, takže mě nevadí to, že v dešti třeba prší, vole, ty musíš kurtnout, a mě to nevadí, kamo, jakože tady toto, takže asi bych neměnila jako tu plachtu. Okay.
Ale jako co mám v plánu, tak potom, jak slezu úplně z kamionu, tak prostě chci jít dělat třeba dispečerinu a tady tohle. Jako, že, jako fakt už potom slez z toho a tady toto, ale do té doby jako bych chtěla být na plachtě, víš co. OK. No ja to mám tak, že ja by som strašne chcel nadrozmerku. Hej, teďka můj zání, víš? Oni zání, on se mě ptal, nechci včera, ne? Nechceš jít k nám? Já říkám, nechci. Mám aj ponuku. No, oni jsou třeba každý den doma, tady toto jako, že on No tak jezdí... jasné, ale asi nebudem každý deň doma v Nitre, keď budem u ňoho. Oni jezdí aj na Slovensku, myslím, říkal, že jsem tam aj Německo točí, ale jako hodně jezdí po Česku a to. Ale tak to nechcem. Já taky ne. Já říkám, brácho, jezdí do Itálie a půjdu. A to je presne to, že ja mám akože ponuku na Nemecko. No, ne. Ale že Slovensko, Nemecko, Ano. ale to nie. Zase na druhú stranu, a to ti poviem potom súkromne, to nejdem rozverať ďalej. Počkaj. Zase odemknu. Ne, ty jsi tam... Tak ano, ale ne. Nie, dobre, počkaj, to si pamätám. 5. Neříkej to. Ha! Som odpozoroval, vidíš to? Len som začiatok nevedel, že... Já si vždycky pamatuju, že byly takové ty kuličky a já jsem vždycky hledala, jak to... Dobre, čiže otázky vlastne máme, keď tak na to pozerám všetky. Takové v rýchlosti, no. Takže toto jako, a ešte som mal jednu. Počkaj, mal som to, že čo by si chcela začať. A daj jednu radu a jednu prosbu. Jakoby radu, no, nechoďte na kamion. Ne, kecám. Radu, ty kokos, tak jakou radu? Jako rada ode mě je to, že když ten kamion chcete dělat, že jakoby pro peníze, to nejde. Hej, tu práci musíš milovat. Prostě. Jako pokud to chcete dělat pro peníze, to běžte normálně. Takže jsou hezký. No, s hovnocucem běžte jezdit třeba, jo? Na to si taky prej dá zarobit, ale jako ne, to se nedá dělat. To třeba dělá ten Luďa, co vlastně jezdil u Ramu jako třetí řidič, tak ten to dělal pro peníze skrz to, že má dceru vlastně na vysoké. Hele, on je nešťastný z té práce. Jo, úplně, to akože musí ťa to baviť, tá robota ťa musí baviť. No a prosbu, jako co? Takú ja neviem, že dávajte väčší pozor, alebo nejebte sa nám Nejezdíte v Česku. alebo nejebte sa nám proste rovno pred auta a podobne. Jo, toto jako, že hrozně lidí si neuvědomuje to, že my nemáme takovou brznou dráhu, jak má osobák. Jako takovou rychlou. My prostě potřebujeme víc času, a když ten kamion je prostě naložený 24 tun, tak vy, když nám vletíte do cesty, tak konečná, nebo lidi na přechodu. No, oni tak to je víš, jako, že oni se nerozlídnou a teď brzdí. A teď já vždycky takhle oči vyvlezu z důlku, víš co, to tak jako tohle. No. A byla bych ráda, kdybyste trochu respektovali to, že my jedeme na čas. A prostě my, když jako předjíždíme, my nepředjíždíme ze srandy. My prostě jsme omezení časem a prostě někdy nám to fakt nevychází a ta fakt jde o barzaké minuty, jo. Takže když nemusíte překročit, tak nechcete překročit. OK, chápu třeba, když jede člověk 90 a ten za ním jede 89 a předbíhá tě, ty kokos, 5 minut, tak to sere, jo. Ale třeba Poláci někteří mají už 80 omezovat. 82, no. Tobě to letí 90. Pane Bože, mějte tu trpělivost, vám se to reálně rozjede raz, dva. Ale to je reálne, ja som to minule počítal, to je do minúty ho predbehneš, keď ty ide. Vieš, takže... Jo, jenom, že A tu si spravím shoutout ohľadom toho času, lebo ďalší podcast, ktorý vyjde hneď po tomto, je s Máriom, kde sme preberali tachografii a P6 jednotku a podobne. Takže tam bude o tomto povedané viacej. No, jako doufám, že tam vysvětlíte ty pauzy, no, konečně budete první, kterým se to povede. Počkaj, chceli sme, není šance, kam. ale vlastne sme zistili, že ten ITER, alebo nie ITER, tú P6 jednotku nikto naozaj nevie, tak ako by naozaj mala byť. A ty vlastne len hádaš, že máš 15 výkon, 10 jazdu. Ne, to nejde, to prostě fakt, tachograf se naučí až v praxi. Prostě. Jo. Vůbec, to je jak kdyby si vysvětlit půťovku. Jo, no. My ju třeba nepíšeme. Ale má na to teraz quiz. No. Na oné. A vieš si vlastne v tom kvíze ti na konci vyjde to, že na koľko percent a akú pokutu by dostala? Že v tom kvíze vlastne vyjde, že na koľko percent to spravila a približne akú pokutu by za to dostala? No, tak to by byla hodně masná. OK. Tak ty jsi to nedělal? Nerobil som to ešte, lebo som na to nemal čas, ale dneska večer sa na to, jo.
Okay, Veď to pošlem ti link, zaplatíš mu 3 eurička za ten kurz a bude to v pohode. A bude... Vidíš to? No nic, pojedeme rozjet to kasínko. No jasné, rozjedáme kasíno. Takže tak. No, tak díky za lístečky, ty no se to mě sa budou poďakujem, určitě hodit. Máriovi, to som ukradol jemu. Se hodí vždycky lístečky na výtisk. Brácho, dík za Rád som ťa pozvání. videl, hlavne po roku. Jako mějte se. Ďakujem. Mějte se, smejte se. Pízalové. Pízalové, čaute. Udělej pízalové. Čo, ja to neviem. Počkaj. Ja